Zdravím lidi, vítejte u dalšího podcastu s Martinem Barnou. Dnešním hostem je Karolína Liberdová, v podstatě jumping masterka bych řekl, že? Asi ano. A dá se říct, že jsi i v podstatě ve fashion, nebo vlastně oblečení děláš. Oblečení, ano. A ty si sama i navrhuješ oblečení. Navrhuju i si ho šiju. Chápete to? Tak čau Karol, díky, že jsi přišla. Ahoj. My jsme už tak nějak začali, že kecat, než jsme si sedli, prostě jsem zapl tu kameru a říkal jsem, tak prostě zapnem kameru a budem kecat dál. Tak jestli vám nebude vadit, tak my si chvilku pokecáme. Jo, a první věc, to ještě to video, jestli mi ještě ukážeš. Vlastně Karol má TikTok a má tam jedno fakt docela brutálně virální video. Teďka jsme se o tom bavili, protože ano. Se snažím ten svůj TikTok trošku víc rozjet, tak se učím od zkušenějších, že jo? Já ho mám asi rok teprve, jo, ale... A prostě jsem tam postila jedno video, které mi prostě tady nahrálo 129 tisíc sledujících, skoro 130. Chápete to? A to video má 13,6 milionů, jako jo. 13,6, to jo, to prostě... Jo, to je z té party nějaké. Ano, ne? Ano. Nevím, jestli to vidíte, když tak vám hodím potom odkaz na TikTok určitě. On ho sdílal i Channing Tatum. To si děláš srandu. Ne, fakt. Fuck jo, tak toho borce znám i já, tyjo. A z ženského žeru, co vím. A to je z toho minulého roku, z nějaké té party? To je z party u Alenky Chalupové v Olomouci. A zrovna ho natáčela i ona sama. Fakt jo? Ano. Tyjo, a vlastně, tak vy asi víte, holky, co se díváte, předpokládám, protože já mám hodně klientek, kámošek, když to tě sleduju, jak jsem ti říkal. Tak říkám, prostě není možné, abych dnes musel pozvat i Karol. A jako nečekal jsem upřímně, že bude taková fajn, že prostě bude taková milá, hned odepsala, jo, že jo. Tak víš, jak jako, tak ne každý je hodný člověk, sdílný. Řekl, nebo sdílný, jo, jakože nebo v poho prostě. Tak normálně přijela, že, a říkám si, tyjo, bylo by fajn probrat pro vás holky jumperky, co jí fandíte, co jí sledujete, nebo chodíte na ty party z nějaké peprné osobní věci, že jo? Ano. A samozřejmě, co jsme si řekli, dneska je pravidlem to, že budeme pozitivní, že jo? Ano. A ještě Karol má jeden úkol. Má úkol do konce podcastu zjistit, jaké jsem znamení zvěrokruhu. Já mám totiž na to čich, tak jsem právě zvědavá. A jaké jsou zatím, máš nějaké typy už, nebo jaký zúžený výběr? No ne, tak asi extrovert, očividně rád mluvíš, takže to nebude žádná rybička ani nic takového, ale počkám si ještě. A jaké jsou ryby? Umí plavat? Umí plavat proti proudu, drží hodně. A znaš ryby neplavce? Ne, to neznám, ale právě můj budoucí manžel je rybička a věřte mi, hodně plave proti proudu se mnou. Fakt jo? Počkej, no a jak jste se vlastně poznali? Tak začneme teda osobním životem, Karol. Ježiš. Dobré téma. Tak pojďme. Tak s tím se nepočítá. No, takže my jsme se... Romy mi začal psát, psali jsme si asi 3 týdny. Psali jsme si tak, že jsem měla chodit do školy a skoro jsem nespala a vždycky jsem třeba v 5 ráno se už jenom oblíkla a šla jsem do školy. Tak jsme si v kuse psali a pak jsme se jednou teda potkali v našem oblíbeném ostravském fabriku na party. Dobré, a od té doby jsme spolu. Fakt jo? A to je 15 let, že jsi říkala? Ano, a tak samozřejmě vždycky říkám, žádný vztah není jako dokonalý. Měli jsme trable a jak můj Romy vždycky říká, každý film má reklamy, takže i náš vztah měl reklamy. Týpek, jo. Dobře on. Takže v pohodě, ale tak teď těch posledních 5 let jako nejkrásnější. No. A byli jste jako v kuse spolu, nebo jakože reklamy, jakože jste měli pauzy? Ano, ty pauzičky jako byly, fakt, samozřejmě. Dobře, nebo jako byly, no. Proč se třeba 2 lidi dají pauzu? Tak my jsme vedle sebe vyrůstali, samozřejmě. Mm-hmm. Takže... Čiže, že kdyby vás bylo 15 nebo... No jemu bylo 17 a mě 20, pozor. Tak dobré, ok, takže jste dospívali spolu. No, takže určitě tam byly nějaké jako zádrhely tam byly, ale tak vždycky nás to k sobě táhlo a i když jsme si třeba řekli, jako, že jdeme od sebe, tak za chvilku jsem mu stejně volala. Jo, jasně, takže ty jsi vždycky jako se ozvala, jo? Oba dva. Jo, a to je dobře, tak to má být, ne? Tak sobě cítili. A na jak dlouho jste vlastně nejdéle byli od sebe teda? No, to se nedá takhle říct. My jsme jako... Měli jsme... Dobře, když řeknu, že jsme měli volnější vztah třeba 3 roky, protože pracoval v Německu, ale stejně jsme pořád spolu byli a byli jsme spolu v kontaktu a vždycky, když přijel, jsme prostě spolu byli, takže... To je super. To se nedá říct, že bychom byli jo. od sebe. No. Tak to je super, takže reklamy nebyly dlouhé, to je hlavní. A vy se chystáte vzít, že jo? Taky jsem slyšel. Chystáme, no. Aha, Těšíme se. Mně se líbí jejich idea té svatby, jo? Že... Tak jako byl jsem svědkem na 3 svatbách a vidím, jak je to stres pro toho ženicha, hlavně ano. Pro tu nevěstu, tyjo, ženich kolikrát se může tak nějak vést, mi přijde trošku aspoň. Ale tyjo, ty stresy kolem a vlastně i ty náklady. A vy máte vlastně nápad, že chcete jít pryč, že? Na svatbu, řekněme. Ano. Tak to neprozradím já přímo. Rodina to ještě neví. To nevadí. Tak
Takže vystříháváme? Ne. Jakoby chtěli bychom se vzít jako u moře spolu, ještě s našimi nejbližšími přáteli, a abychom si tu svatbu prostě užili u moře, aby to byl prostě celý týden vkus, abychom z toho měli co nejvíc, protože ta svatba, když se, jako, dobře, na týden, může být na týden, teda pardon, na víkend, mm-hmm. jako jo, ale i ten víkend prostě uteče. Takže prostě můj sen je se vzít prostě někde u moře v ráji, abychom si to užili. A měli bychom prostě zážitek, protože jsme spolu prostě tak strašně dlouho, tak ať... To máme takové jako krásné. To je super, ale to je super a hlavně jako jestli jste spolu 15 let, to je úplně úžasné. Tyjo. To je zase pro mě takový příklad, že prostě můžeš fakt najít někoho, s kým prostě zůstaneš dlouhou dobu. To je jako parádní. Myslím si, že je to i dobrý vzor pro dnešní generaci, protože přijde mi, že čím dál více jsou to jako singles, takové jako na volno vztahy. Ano. Já vždycky říkám, že já jako nesoudím žádný vztah. Já prostě vím, že i my jsme si prostě prošli fakt zkouškama, problémama. A vždycky říkám, že po každé té zkoušce, po každém tom problému, to ten vztah strašně upevní a pak jsou silnější a silnější. A proto si myslím, že teďkom my dokážeme vedle sebe strašně krásně fungovat. Pohádáme se, jako pohádáme, máme třeba jako nějakou rozepři, jo, třeba jednu za čtvrt roku, ale takovou jako výměnu názoru nebo jo, něco, nemůžeme být pořád jako pozitivní, že jo, to nejde. Jasné. Ale prostě myslím si, že ty občasné hádky nebo takové to stanovování těch hranic, přes které toho partnera nechceme pustit, je zdravé, protože takhle si vlastně hezky určujete tu cestu, kudma chcete prostě společně jít, takhle v pohodě. Hlavně jste pak oba happy, protože každý má nějaké jisté hranice, že? A když si to neřeknete na začátku a štvětě to neřekneš mu to, ano, to se sbírá. Přesně, já vždycky říkám, že to je jako když se nafukuje balon a ten balon potom praskne a pak se s tím třeba už nedá nic dělat. Takže vždycky prostě, já jsem blíženec, jsem říkala, a já prostě řeknu všechno hnedka to, co mám na srdci, protože mě to užírá, já nemůžu fungovat, já potom nejsem schopná ani pracovat, já to musím vyřešit teď hned, protože mě na tom stojí všechno, celý zbytek dne. Jo, chápu. Takže já jsem jako výřečná. No. Jo, tak, ale to je dobře, protože takové hosty máme nejradši, ne? Jo, a vlastně nějaké tipy třeba, tak dá se říct, že Karol je dobrý příklad toho, jak udržet dlouhodobý vztah, jak pracovat třeba na komunikaci ve vztahu. To mi přijde, že nejvíce bojují lidi s komunikací. To je těžko, no, protože... Jestli máte nějaké pravidla, víš, nebo něco takového, co vám pomáhá se třeba pohádat se, být v pohodě, nebo víš, jako, nebo vyříkat si různé věci? Záleží hrozně na obou těch stranách, protože myslím si, že tam funguje strašně i to ego. No, to znám, no. A někdy to ego je silnější, než ten pocit... pocit té lásky, že prostě to jako nechce to odsunout to hádku, prostě jde si za tím. Mm-hmm. Takže to ego je dobrý jako odsunout a říct si, že se prostě už nechcete hádat. už se jako to chcete prostě přejít, no. Že pro tebe je důležitější ten druhý člověk než to ego, řekněme. Ano, přesně tak. A uměla jsi to vždycky jako, nebo se to musela nějak naučit tohle třeba? Pořád se to učím. To není jako, já nejsem tak daleko, třeba, no. Já si myslím, že... Jak mi nedáš racionální argument, já neustoupím, kdybych mě zastřelila, tak prostě to je... Já potřebuji všechny ty svoje argumenty jako říct a potřebuji, aby mi ten člověk jako pochopil, Romy, mě jo, pochopil. Jo. A Romy chápe, určitě, jo. Chápe. A já jeho taky a pak už si řekneme, jako, že už dobrý a dobrý. To je super. Tak to je paráda. Tyjo, a vlastně... Když si můžu přijít k jumpingu, to mě strašně zajímá. Hlavně kvůli jumpingu jsem mi tady pozval, protože vím, že je hodně z vás holek, kamošky, sledující, klientky, prostě strašně máte rady jumpinga, já to naprosto chápu, mi se taky ten sport upřímně líbí. Ne, že bych teda zrovna jumpoval nebo plánoval, ale je to takové, z hlediska trenéra je to intenzivní, spaluje to hodně, ta holka se tam těší, baví se tam a je to spojení efektivního tréninku podle mě se zábavou. A to je úplně doslova. Doslova. Já bych to možná ještě jako doplnila, že je to i pro mě osobně je to terapie. Ano, jako dá se to, já to někdy vysvětluji, že to je vlastně úplně opačná meditace, je to hlasitá meditace, že vlastně ten člověk ze sebe vyskáče, někdy i vyřve, proto vždycky ty lidi jako říkají, ježíš, vy jste jak v zoo. Já jsem slyšela. Mě to jako neuráží, já ho chápu, toho člověka, ono se někdy na to musí jako fakt koukat, někdy i já si řeknu, ježíš, já jsem trošku magor, to bych tam asi neměla úplně dávat, jako. Ale ne, ono to, ten člověk prostě, my si v sobě sbíráme negativní energii a to je, máme debilního šéfa, jo, pardon,
Ty nemáš šefa, ne? Máme, já nemám, já jsem sama sobě. Taky jsem někdy na sobě na stranu. Štve nás přítel, jo? Štve nás kámoška, jo? Někdo, ona, prostě sbíráme si v sobě jakoby negativní energie a v tom jumpingu to můžeš prostě všecko poslat ven. Prostě úplně všechno. A teď já vždycky říkám, prostě mě jumping baví proto, protože mě prostě jakoby se vytváří největší emoce prostřednictvím hudby. Ve mně hudba vytváří největší emoce. Takže já si jako hledám emotivní, anebo prostě jako hudbu, která mi opravdu postaví jako chlupy. A tehdy vím, že to je ten správný song, který mi prostě udělá ten hype, který mě prostě takhle dostane do toho vesmíru. A já prostě se s těma holkama jako napojím a prostě skáčem a úplně to ze sebe prostě dostanem. A tehdy mě prostě nejkrásně a pak jedu domů, já se sednu do toho auta. A já, jak jsem prostě energický, hyperaktivní člověk, tak já vždycky domů jedu úplně jako rozmočený rohlík v čaji. Jo, je tak krásně, jo, prostě. Uvolněné. A potom, a tehdy mi může Romy říct třeba cokoliv a mě to jedno. Já mu to odpustím. Jo, takhle, takže to jsou jeho okna, kdy může mít svůj názor. On většinou spí, když přijdu domů, že? To propasne. No. Ale takhle to je, no. Jo, ale jo, ono, takový můj subjektivní názor na meditace jako v západním pojetí, ne v tom duchovním, řekněme, čistě jako mentálně, je, že to je, že jsi v tom flow. Ano. To znamená, že já to úplně chápu. Já třeba ve fitku kolikrát, jak mám svůj trénink, mám tu hudbu a je mi to vzácné, protože mám málo času, že? Ano. Tak úplně se přepnu a jsem jenom teď a tady. Ano. Nemyslím na to, co budu natáčet zítra, nemyslím na klienta, nemyslím na nic. Ano. A užívám si to. A podobně někdy v práci, a podobně to bude na tom jumpingu, ne? Ano. Že si teď a tady a bombíš prostě, neřešíš nic. Ano. Starosti a nic kolem. Já jsem dřív skákala v Karolíně tady u nás, v Jatomi, pak už to bylo Form Factory, to je jedno. A tehdy já jsem snad dostávala 200 korun za hodinu, jako jo, úplně jako vtipná částka na to, co člověk projede a tak. Jasně. Jako já jsem se tak těšila na ty hodiny a já jsem věděla, já jsem prostě jenom překročila práh toho studia. Já jsem vyšla, já jsem viděla ty rozzářené oči těch holek prostě, které se tak těšily, jako jo. A v tu chvíli prostě se všecko zůstávalo za těmi dveřmi. A já jsem tam prostě byla s těma holkama úplně jako v jiné dimenzi a prostě byla jsem vždycky, i teď jsem vždycky jsem šťastná, jenom prostě na to místo zrovna vždycky jako vzpomínáme, protože ten jumping už tam není samozřejmě. Ale prostě to bylo pro mě jako něco, kdy jsem byla úplně hlavou někde jinde. Tam neexistovaly problémy, tam neexistovalo prostě absolutně vůbec nic. Takže to zní dobře, jo. Takže tak. Ale ještě bych jako chtěla říct jednu věc, jestli můžu. Mně se může všechno říct. Mně se stala kdysi taková věc, taková situace, která mi vlastně úplně změnila pohled na celý jumping, jako takový. Já skáču vlastně od roku 2006 a už je to dlouho. No, to je super. Zrovna nedávno jsem sdílela video z roku 2010 a to vypadalo jak video z 98. Vidět ten postup toho, Fane, ten progres. Jo, úplně ten progres. Ještě jsem skákala v takových jako třičtvrtečních tepláčkách. Já jsem si říkala, ježiška, jo bože. Ale dobrý, jako. A co máš teďka? Jako, je to jako roztomilé prostě, že takové trdlo se nám skákala. No to je jedno. V té době jsem mívala hodiny prostě tady v Ostravě na jednom místě, to je úplně jako jedno, nepodstatné. A chodili jsme tam vždycky jako holky, jo, a měla jsem tam jednoho týpka, prostě kluk, to nebyl takový mladý pán, prostě chlap, jako jo. A my jsme vždycky skákali, jeli jsme jako takové ty naše, ten drop, takové ty vysoké kolena, jak se snažíme prostě dupat do té trampolíny co nejvíc. Jistě, no, někdo to vypadá jak žába, nám to jako cool, ale my jsme třeba to rozjela a ten chlap jel prostě jak bez duše, on prostě úplně do toho tak strašně valil do té trampolíny. Já jsem si říkala, co se mu děje. Prostě jsem to jako nechápala, ale holky říkali, co to je za pána. A já nevím prostě, ale jako jede, prostě snaží se. No a já jsem toho pána potkala asi tak o 5 let později ve fitku a mi říká, Kájo, já bych ti hrozně chtěl poděkovat za to, za ty hodiny, za ty lekce toho jumpingu, které jsem s váma mohl prostě zažít. Ty ani nevíš, jak jsi mi pomohla v mém životě. Mě totiž tehdy umřel tatínek. A já jsem to s tebou dokázal vyskákat, já jsem to dokázal přejít. Já jsem ty negativní emoce nebo ten smutek ze sebe dostal a já jsem díky tobě zažil prostě životní terapii. To je úplně a jako mě se chce trošku, já jsem prostě emotivní, nechci brečet, nebudu brečet. Ale jako tehdy jsem fakt bolela jak želva, protože brečím. V klidu, a prostě od té doby beru jumping úplně z jiného
pohledu úplně, mám na to jako jiný pohled a vážím si toho sportu strašně moc. Není to pro mě jako typické fitness, je to prostě pro mě opravdu, jak jsi říkala, je to spojení zábavy, tance, pro mě to jako, dalo by se říct, takový tanec na trampolíně a toho sportu jako takového. Prostě je to pro mě takový jako balíček, taková, a ještě k tomu ta terapie. Jo. Takže já jsem jako závislá na tom. A sice teď mám jenom jednu hodinu týdně, ale ta jedna hodina týdně je prostě pro mě svatá. Jo, že je to hodnotnější, než kdyby jsi měla třeba 8 a musela a takhle se těšíš. Ano, jakoby, že? A to se dělo. Já jsem mývala třeba i 13 hodin jumpingu týdně. To jsem i ztrácela wow. Hlas. No jasné, jasné. Třeba už u 2 hodiny jsem neměla vůbec hlas. A vlastně takhle vzniklo to pískání, na to se hodně lidí ptalo taky, to vím, že se mě to ptalo. Jak ses naučila pískat a proč vlastně u toho pískáš? No a to vlastně bylo v té době, protože já jsem měla prostě třeba 3 hodiny po sobě a já jsem už u 2 hodiny neměla hlas a já jsem nedokázala ty holky jako jim říct tu změnu. Jo, že bude vlastně, a já jsem vždycky tleskla a ty holky stejně, protože na ty hodiny chodí holky, taky tam si přemýšlí nad tím, druhá si řeší tohle, prostě nejsou vždycky všichni úplně jakoby zaměřené na to, co se zrovna děje vepředu. Některé holky se třeba schválně staví do těch zadních řad, protože si řeší svoje a jenom se tak jakoby proplouvají tou hodinou. A já prostě jsem vždycky potřebovala, halo, změna, jako jo, ale ne, nemáš jak tím hlasem, když ho nemáš, jako jo. Tak jsem pískla na ně. A ty holky se vždycky probraly, ha, něco je jinak. Dobře, super. A mě se vždycky tak proberou. A pak se na to tak neskutečně zvykli, protože je to tak krásně jakoby provede tou hodinou, protože jakoby ví tu změnu a nemusí se úplně soustředit, protože já vždycky říkám, že na ty lekce chodí holky třeba kolikrát po práci nebo mají doma prostě mimčo a potřebují se jakoby odreagovat a nemají už prostě úplně ty myšlenky na to, aby se ještě zaobírali jako s těma krokama, změnou, tohle, tak se vždycky snažím to dělat tak nejvíc pohodověji a tak pochopitelně a tak srozumitelně, aby prostě tou hodinou propluli a odešli prostě spokojené. Jo, to je super. Ona má fakt jako jasné a dobré proč očivně v tom jumpingu. To jsem poznal, jak jsi tady přišla, jak jsme se bavili o těch jumping parties a tak nějak jsem podnikatel, že tak jsem zvědavý. Bavil jsem se, kolik to jako takhle nájem, že? Kolik jako tam má holek a tak a došli jsme k tomu, že vlastně v podstatě jedeš ze svého dokonce kolikrát, že to sama doplácíš, aby si tu akci mohla zorganizovat. Takže vemte si holky, že ona udělá akci, kde prostě zaplatí ještě za to, aby ta akce byla, aby se tam mohli přijít. Jako, tohle se jako málo kdy děje. Já si myslím, že to je dobré, aby ty holky věděly, protože pochybuji, že ty jim to takhle řekneš. Jako ano, pro účastníky to třeba jakoby někdy novinka je, ale třeba znám hodně lektorů, kteří už dneska taky dělají party. A kteří vlastně, když ty party začaly dělat, tak vlastně zjistili, a na tom tolik zase není, hele. Jo, že třeba ono je potřeba dělat ty party, protože tě to baví. A hlavně, dobře, já řeknu, proč to dělám já. Jako, no, to bych řekla, jasně. Protože ten, kdo mě zná, tak ví, že já jsem spíš takový jako rebel, já lítám, já jsem jako kreativec, mě baví jako vymýšlet kroky, choreografie, baví mě vymýšlet oblečení, navrhovat, baví mě jakoby vymýšlet všecko, co na té jako akci bude, jak to jako proběhne, ale samotná organizace je pro mě neskutečný stres. Já jsem jakoby i celkem chaotický člověk a jsem roztěkaná a taková jako... Teď už jsem třeba, jako čím jsem starší, tak jsem už jako klidnější a už to zvládám líp. Ale dřív jsem byla jako hodně roztěkaná, jo. Takže dalo by se říct, že vlastně zorganizovat tu party je pro mě strašně těžké, ale to, co se potom děje na té party, kdy já stojím jakoby nahoře s těma holkama a kdy vlastně pouštím tu hudbu, která se mně strašně líbí, která mě vytváří tu největší husí kůži a do toho vlastně tam je ten obrovský prostor, kdy tam je, jako i kdyby tam bylo třeba 30 holek, to je jako jedno, jo? Ale je tam třeba těch 80, někdy 100 holek, chlapů, je to jedno, kteří prostě skáčou se mnou. Já teď je vidím hlavně v tom mém oblečení, které jsem jim jako ušla v těch tílkách, kdy já si jakoby říkám, bože, jim to sluší a vždycky si říkám, kolik mě to stálo práce to ušít, ale pak jakoby je to i to za dosti učinění, tak já jakoby k ním pošlu tu moji energii, kterou já získám díky té hudbě, díky toho, jak to, co všecko vidím a teď já jim to jakoby pošlu, já to s nima prostě prožiju a mně se to prostě třeba 80-násobně 100krát vrátí. A oni prostě začnou jakoby na mě křičet a já mám prostě
pocit snad, jako by byla na drogách, nebo já nevím, jak to mám říct, prostě vystřelí prostě do toho vesmíru. Já z toho žiju pak ještě celý týden. To je super. Já se prostě, jako kolikrát normálně to neudržím, třeba se jako i rozbrečím, jako některé holky to zažily, jako jo, protože to je takový nával pozitivismu, takový nával prostě té energie jako hezké. Já jakoby přála bych to každému takhle zažít, ale já si myslím, že já jsem jakoby tak strašně emotivní člověk, že si myslím, že jakoby kolikrát situace prožívám možná víc než ostatní. Mm-hmm. Tak možná, že i to je možná někdy i plus v tom, co dělám. Určitě, že ale, víš. Určitě, ale někdy to je pro mě i minus, protože já prožívám jakoby ty hezké věci podle mě několikanásobně víc než běžný člověk, ale tak, já tak intenzivně, jak prožívám štěstí, tak samozřejmě i intenzivně prožívám jako to negativní, že jo. Takže já si jakoby neustále se snažím si vytvářet pořád jakoby pozitivní bublinu a pořád se snažím jakoby na sobě vnitřně pracovat, abych byla pořád v tom pozitivním, ale neříkám, že pořád jsem. No, jasně, všichni jasně. Máme debky, pozor, jako jo. Protože vždycky říkám, jakoby nemůže být všechno pořád dobré, bez toho zlého by nebylo dobré a bez dobrého by nebylo zlé, že jo. Takže jako neochutné hořké, neumíš rozlišit sladké. Všichni jsme lidi, jako jo, ale člověk musí na sobě pracovat vnitřně, aby prostě si vytvářel to hezké, aby to hezké prostě vyzařoval a aby, protože to, co vyzařujeme, tak to lidi z nás vidí a cítí a takhle ty lidi potom si k sobě jako přitahujeme, že jo. Jo, jo, to jsi řekla pěkně, no. Jako fakt tak působí live, vám můžu říct teda. Ty, když jsme u těch jumping parties, kolik jsi měla největší rekord, kolik jsi měla holek třeba? Hele, ono je to omezené prostorem. Aha, takže se to tak nedá říct. A je to omezené že bys měla víc, ale nemáš prostor vzít víc. Jako nechci si úplně takhle fandit, pro boha. Ale teď se mi podařilo vyprodat party. Řekni to. No já jsem měla jako šok, jako upřímně, jo, protože vždycky samozřejmě jsme dělali prostě party, že jo, a měla jsem první rok, minulý, dva roky zpátky, před covidem jsem poprvé vyprodala dva dny po sobě ve Fabriku, což vlastně ve Fabriku se vejde, ono se tam vejde 100 lidí, ale já už jsem to potom zkrouhla na méně, protože tam už lidi jako neměli úplně ta místa jako plnohodnotná, tak jsem to zkrouhla na teďkom na 85 na den, takže vlastně nějakých 170 lidí tam bylo. Jo. A teď je to vlastně po třetí, co jsem to vyprodala. No a teďkom vlastně mám, proboha, pozítří už to je. Mám moji ani nevysněnou party, kterou jsem si ani nemohla v životě vysnít. Prostě party se světovými DJs, Jewels a Sparks. Jewels and Sparks. Jo. Anglicky. A kteří mě teda sami oslovili, abychom tu party spolu jakoby udělali právě před covidem. Sami tě oslovili? Ano. Tě jako sledujou nebo jako ty jumpy? Ano, oni mi začali sledovat, protože já jsem si jednou vzala jejich song. Grand Opera se jmenuje a natočila jsem video, tehdy to mělo na Instagramu nějakých 68 tisíc asi slednutí. A k ním se to dostalo. A oni mi jakoby označili, nazdíleli to a začali mě sledovat na základě tady tohohle songu. A občas mi potom něco jako likely, tak říkám, je ty vole, mě to jako likely, wow, tak jsem z toho vždycky žila taky týden, že jo? No jednoho dne my prostě olajkovali video z nádherné jumping party v retru, které jsem jakoby s kamarádkou pořádala. A oni se mi na základě tady tohohle videa prostě ozvali let's set the jumping party together. A pamatuju si to, jako by to bylo včera. Ležela jsem vedle Romyho na gauči, takhle u televize, mě tak jako objímal, že jo. Jsem to viděla, jsem vystřelila z té sračky, teď to čtu. A já jsem normálně začala brečet, jako regulárně jsem brečela asi půl hodiny v kuse a nevěřila jsem tomu, co se to jako děje, jako opravdu. Jakože opravdu. No a vlastně až teď byl jakoby covid a tak dále, takže jsem se to jako nemohla úplně udát. No a teď vlastně přišla ta doba, kdy na to přišlo, a přišel ten správný čas, tak se to děje. Děje se to prostě pozítří, už přijedou a já se jako strašně těším, ale na druhou stranu mám strašně respekt a strach, aby se nic nepokazilo, protože jsou to jako Jewels a Sparks a říkám si... Ale oni to chtěli s tebou, nemůžeš nic pokazit. Já vím, ale já vždycky říkám, jako snad to něco nestane, protože jako mám prostě z toho respekt, mám z toho jako... Mám k tomu pokoru, protože mám ráda, když jako jsou věci jako super, že jo. Prostě mám na sobě jako velké nároky a nechtěla bych, aby se něco jakoby pokazilo, no. Ale já vždycky říkám, ono se vždycky všechno nějak stane samo. Přesně. Když člověk jakoby jde
pozitivně, tak ono se to pozitivně stane, tak já věřím, že to jako dopadne dobře. To určitě. Víš, to mi pomáhá vždycky. Já jsem hodně se vyrovnával se stresem celý svůj život, protože strašně velké výzvy si většinou dávám. Mm-hmm. A třeba když jsem poprvé měl být na čete do dobrého rána, tak já jsem tři dny předtím nespal. Mm-hmm. Jo, tak jsem ležel a čuměl jsem do stropu ráno, abych se prostě nějak namotivoval sám sebe, že prostě nic nepokazím. A víš, co mi strašně pomohlo, že to byl obrovský zlom a najednou z ničeho nic jsem neměl problém, když mi došlo, že ty, když cítíš ten stres, tak to není, že to je špatně a že to tělo je nějaký slaboch vyklepaný a aha, že tě nějak chce podrazit. To tělo v podstatě tě připravuje, když to vezmeš fyziologicky, na akci a chce tě podpořit. Ono zbystřuje tvoje smysly. Zrychlí se ti tepovka, rozšíří zorničky, zrychlí se dech a to všechno je vlastně příprava organismu k boji nebo k útěku. Takže vlastně je na tvojí straně. A když to začneš vnímat pozitivně, že jo, super, podpora prostě zevnitř, ano, tak jsem si všiml, že ten stres tě nakonec jenom víc nahypuje a že to vůbec není negativní. Ano, já to ještě beru jakoby svým způsobem jako taky pozitivně samozřejmě a myslím to tak, že není to pro mě jako něco... Že to důležité, ne? Pro tebe. Je to velice důležitá věc. Není mi to jedno. Není mi to lhostejné. Znamená to pro mě strašně moc. A znamená to pro mě tak strašně moc, že jsem z toho tak nervózně, mám takovouhle trému. Takže a když vidíš jako i člověka, že třeba před tebou je nervózní a chce na tvoji párty, protože mám třeba jakoby lektory, kteří tam budou skákat se mnou. A já si jich strašně vážím, protože já vždycky říkám, dobře, já to zorganizuju. To je jako strašně hezký. Podle mě každý umí jako nafouknout balonky, tohle, jo. Ale párty dělají lektoři. Protože my všichni jsme tým, my tam jsme všichni společně a každý jeden má nějakou svoji osobnost a styl hudby a projev a energii. Protože ne každý lektor je takhle open, takhle jako extrovert, který se dokáže napojit na toho člověka. Protože jsou lektoři, kteří třeba skáčou, ale mají takovou uzavřenou auru, jestli to jako dobře říkám. Že se nedokáží propojit s těmi lidmi, nedokážou je chytit jakoby pomyslně. A pak jsou lektoři, kteří prostě tu energii pošlou na ty lidi a těch lidí se to natolik dotkne, že jim prostě projede úplně husina. Ne, úplně husin, teď sama. Úplně vidím ty lektoři, protože teďkom o nich mluvím a přesně vím, na koho teďkom mířím zrovna. A vím, co dokážou na té stage prostě udělat na jakoby s těmi lidmi a i s tou hudbou. Takže to je prostě taková jakoby někdy i alchymie toho poskladat správné lidi na tu party, aby prostě to předvedli těm lidem. Není to prostě o tom jednom, jako o mně, to není vůbec o mně, to je prostě o nám, o nás, o celém týmu, co prostě těm lidem jako dokupy předáme společně a jaký zážitek ve finále ty lidi z toho si odnesou. Jsi výborný lídr, že bereš to jako tým, ne že ty jsi Führer, ale že ty jdeš vepředu a vedeš, že prostě tím mindsetem přijde hodně. Že to nebereš jako to jsou v uvozovkách moji zaměstnanci, ale ne, tohle je můj tým, my jsme prostě partneři a jdeme dát to nejlepší. To je dost vzácné, mi přijde, při leadershipu. Tak jo, děkuju. Ne, já to beru tak, že... protože taky je strašně důležité umět používat své ego. Protože jakmile upřednostním své ego a sama sebe, pak to nebude o těch lidech, ale o mně. A pokud pojedeme z ega, si myslím, že se člověk nedokáže napojit správně na ty lidi. Ty lidi, já mám hrozně ráda, když lidi se cítí ve stejné rovině se všemi. Protože ty lidi se pak cítí všichni plnohodnotně. Jo, to je pěkně řečeno. A pokud já se budu stavět na dně, oni se budou cítit jako něco méně a nebudou... A nenapojí se, protože já věřím to, že jsou frekvence. A že já jsem nalezena na nějakou frekvenci, která je třeba povýšená, a ty lidi jsou na jiné frekvenci, kteří jsou všichni společně, a já se vlastně s nima nepotkám. Jo. A pokud já budu, budu ve stejné frekvenci s nimi, tak budeme všechno prožívat společně, jakoby stejně se na sebe napojím, jestli mě chápeš. Jo, a teď je to úplně jedno, jestli to jsou lektoři, jestli to jsou i v běžném životě, to myslím, jo? Jestli to jsou lektoři, anebo jsou to ty lidi v tom publiku, ti účastníci. Protože
já to chci pojmout, jakoby říct, jakoby správně. No jasně, jasně. Já těm lidem prostě předám stejnou energii, jakoby stejnou frekvenci, na které jsme společně. A budeme všichni společně na stejné lodi. Jo, jasně, jasně, jak světlušky prostě v lese v noci prostě. Mhm. Ono to je fajn a zas na druhou stranu, myslím si, že není špatné, když, teď nemyslím egoisticky, ale přijde mi, že hodně lidí se drží při zemi proto, aby náhodou někoho neurazili tím, že se o něco snaží nebo chcou něco víc dokázat, jestli mi rozumíš. Mm-hmm. Mají strach z toho názoru druhých lidí a nechat prostě zářit to svoje prostě. To znamená, že není špatně, když já se budu seberealizovat a budu se snažit prostě zazářit, protože prostě každý bude mít nějaký svůj názor. Mm-hmm. Ale... Tak k tomu ti taky řeknu. No, co zvědav. Já jsem od malička... Já jsem vlastně úplně od dítěte, mám strašně moc pozornosti. Uh-huh. Já jsem dělala aerobik závodně. Uh-huh. Pak jsem hned na to začala tancovat závodně. A co tomu... jsi dělala za tanec? Disco dance. Aha, tak je. I tady pro akcent Ostrava, právě Ostrava. Ale já jsem jako původem Střince. Tancovala jsem závodně, takže byla jsem třeba i v místních novinách, v Třineckém, nějakém Třinecký deník nebo něco super. Takového. Do toho jsem dělala atletiku, do toho jsem... Vlastně v 19. jsem musela skončit se závodním tancem a začala jsem skákat na trampolínách v 19. A do toho, to o mě málo lidí ví, možná, že to ví, někdo ví, někdo neví, jsem začala vlastně v těch 19. tancovat i jako go-go tanečnice na velkých akcích. To nevím, ne? A takže já jsem byla na těch, z začátku jsem tancovala jakoby v malých klubech, že jo, ale potom jsem začala jezdit na Malorku, do Pači, prostě měli jsme takový ten krásný prostě make-up a velký make-up, velký účes, nádherné prostě kostýmy. A za celou tu dobu já jsem si jakoby té pozornosti získala tak strašně moc, že já jsem v sobě strašně klidná, jestli mě chápeš. Já prostě, takže ses jakoby dostala toto spotřebovala, nebo jak to říct, že nevyžaduješ, nevyhledáváš. Nevyhledávám, když mě třeba někdo extrémně chválí, já na to neumím už ani reagovat, já to jako nezvládám. Já prostě vždycky řeknu, ať dobrý, už toho nech. Já, jako jo. Jakože neumíš přijímat chválu? Martin, si myslíš? Někdy moc ne. Aha. Když mě někdo jakoby chválí přehnaně. Když jako řekne... Jakože jako, si myslíš, že jako si to nezasloužíš, nebo jako... Proč? Ne, už stačí, už jako stačí. Už ale jakoby, proč, když se zasloužíš třeba? No, já nevím. Neumím to asi tak přijímat, mm-hmm, prostě. Mm-hmm. Nevím, no. Ale tím jsem chtěla říct, že to ego nemám tak vysoko, nebo nepotřebuju si už nic extrémně dokazovat, abych třeba, jakoby, abych se stavila nad ty lidi. Mm-hmm. Ale prostě jsem ráda s nimi jakoby v jedné, protože myslím si, že mám v sobě nějakou tichou sílu, která mi vytváří, která vždycky okolo mě vytváří nějaký humbuk. Já nevím, jak to mám prostě vysvětlit. Já jsem vždycky jako děcko, jako dospělý prostě. Já mám tendenci, ať dělám cokoliv, tak je kolem toho vždycky velký humbuk. Já nevím prostě, jak to dělám. Mám prostě něco v sobě takového. A dřív, když jsem třeba udělala jako něco špatně, tak to všichni věděli a byl kolem toho strašně velký humbuk. Vždycky z toho vyrostlo něco velkého, já do prčic. Takže jsem si zjistila, že já musím tu moji energii vkládat do pozitivních věcí, kdy kolem ty pozitivní věci bude velký humbuk. Jestli mě chápeš. Proto jakoby dělám i ty akce a proto se snažím jakoby jít tou pozitivní cestou a pracovat na sobě a tak dále. No to rozhodně souhlasím. Já jsem to myslel z toho ega spíš v tom smyslu, že řeknu takhle, nemůžeš být nejlepší v aerobiku nebo v tanci, pokud nemáš určité ego. Mm-hmm. Jako jo, že tě to motivuje. Jo, ale to nemusí znamenat, určitě, že to děláš, protože chceš být největší frajerka a nadšeno machrovat, ale prostě chceš být nejlepší v tom a třeba lidem ukázat, že to jde udělat ještě líp. Nebo něco na tenhle způsob. A to si nemyslím, že je samo o sobě negativní. Že mi přijde, že lidi to ego strašně zhazují, přitom je to součást tebe, součást života, která by se podle mě měla přijmout. Určitě, protože bez ega bychom nešli kupředu. Ano, tak jsem to myslel. Je to motivační. Jo, jo, jo. Stoprocentně. Ale zase, když to je jediné proč, tak vyhoříš. No. Ano. A ty mi mluvíš z mé hlavy. Sorry. ne, úplně s tím souhlasím, protože jo. To je taky alchymie. Jo, já to myslím, je úplně přesně. Já to myslím tak, že nízké ego je taky špatně, jo. Vysoké ego je taky pruser. Jo, tam je právě potřeba
To je to, co jsem říkala, že po celý svůj život jsem měla dostatek jakoby té pozornosti, že mě to nevystřelí to ego vysoko, že já si ho hlídám v takové té rovině, myslím si, snesitelné a ne nebezpečné. Jo, ne, jasně, jasně, protože jak už si myslíš, že jsi něco víc než ostatní a ano, už to není good. Ale je to pořád... A zároveň nejsi nic míň než ostatní. A to je ano, a je to pořád v té pozici, kdy... Mě to pořád vede kupředu pracovat na sobě, vymýšlet nové věci, beru konkurenci jako zdravou konkurenci, jako, že mě to pohání, že to neberu jako sakra, ale jako, že si řeknu, čas vymyslet něco nového. A obor celý roste přece. Ano. Průmysl zlepšujete určitě, společně. Určitě, jako konkurenci. Určitě. To je super. Stopro. To a cak. Dobré. Jsme došli k tomu. Já si myslím, že celkově v životě je strašně super tou střední cestou, že nedělat věci fanaticky, jako extrémně, ale mít ten nadhled, jednou nohou stát pořád na zemi a pořád se tak jakoby jít chytře. Řekla holka, co vyprodala za 3 minuty jeden den jumpingu, že? 4! 4! Ale ne, ale tak si trošku fanatik, ale byla jsem svojem, v šoku. Ne? No víš co... Neřekla mi. Fakt? Že mi přijde jako, že jedeš fakt bomby, když jako vezmu, co si všechno stihla třeba za posledních, řekněme, 10 roku, nebo víš, takhle to myslím. Jako, já bych neříkej, to řekla, že jedeš střední cestou. Jako. Ti, co mě znají, no. Ti, co mě fakt znají, ví, že ty věci netlačím na sílu. Fakt, jo. Že ty věci jdou mi sami. Já vždycky říkám, když ty věci jdou tak jakoby hladce, tak je to ta správná cesta. A já vždycky kolikrát říkám, jak se to stalo, já ani nevím, jak se to stalo. Chápeš, ty věci ke mně prostě přicházely prostě z těch stran a já jí, to je nápad, anebo najednou tam přišla nějaká nabídka, to se stalo a já vždycky říkám, Romy, co se to děje, jak se, no Romy, jdeš správnou cestou, prostě to se děje samo a já nejsem zase taková, že bych řekla, že by třeba teď tam valila furt videa, něco, nebo nějaké fotky, nebo tlačila na lidi a pojďte lidi. Já to nedělám. Chápu. Jakože nejdeš hardcore marketing, myšlo. Nejedu vůbec. Toho to si všimneš i s oblečením. Jo? Já to prostě jedu hrozně pocitově. Já třeba mě napadne v tu chvíli něco vymyslet. Já třeba, co mi třeba stane, že třeba odložím normálně košík v obchodě a jdu to ušít. Protože mě to napadlo a já teď to jdu okamžitě udělat, protože jsem normálně tak extrémně načepnutá to prostě v tu chvíli udělat. Ale v tu chvíli mi to napadlo, v tu chvíli jsem to vytvořila, takhle to hezky pustím a pak zase jsem v pohodě a říkám si, ono to ke mně prostě přijde a nejsem taková, že bych, a co, a teď musím zase něco tam musím prostě hodit a zase něco, ne, prostě. Že to přichází jakoby samo. Samo, v klidu prostě. Jo, tak, já jsem jako, jo, já to mám asi podobně, já jsem myslel jako, že jsi velmi produktivní, ale ne jako, že to tlačíš na sílu. A jo, já to mám podobně třeba s videama, když to vezmu. Že to není, že bych teďka si řekl, musím natočit další videa, ale to mi já chci. Mm-hmm. A že furt jdu bomby. Ale je a to musí podstatě... tě to bavit. No jo, ale jako to tak se beru trošku jako fanatik jako v tomhle do jisté míry. Že jakože, prostě, že jedu bomby prostě. Těším se, udělám to další, pak udělám tohle. To je tohle. Asi taky, vidíš, a to je zase... Ale ne negativní fanatik jako. Ano. Zase to hezky pojmenoval, mě to s tebou dneska baví. Protože... Dobré hosta se pozval, ne? Ne, protože mě hrozně baví jako analyzovat situace, jako i z psychologického hlediska, jakkoliv. A teďkom přesně máš jako určitou věc, hír, a teď na tu věc je prostě x úhlu pohledu. A teď slovo fanatismus, ty jsi to krásně jako řekl, protože já jsem měla celou dobu fanatismus jakoby v hlavě jako možná i něco negativního, ale ono to může být i pozitivní. Takže jsi mě teď jako obohatil. Mi třeba přijde, že slovo manipulace je bráno strašně jenom negativně. Přitom, jestli babi se řekne, že babi, ty máš krásnou halenku, přitom jí má polítou třeba, tak to je manipulace. Ale je to pozitivní manipulace, protože ona má radost, zároveň to nebylo ze zlou myšlenkou, ale dalo by se to definovat podle definice slova manipulace jako manipulace. Si teda myslím, jako, protože že tam je ten záměr. Ano. Vždycky je strašně důležitý záměr. S jakým záměrem každou situaci bereš? Pokud, jo, to jsi řekla dobře. Jo, přesně. Pokud tvůj záměr je tomu člověku vždycky pomoct, a může to být i negativ, může to být kritika, jasné, že to je ta správná manipulace, ano, ale tvůj záměr je tomu člověku pomoct, aby to nezašlo někam, kam to nemá zajít. Že? Jo, jasně. A pak to není přece kritika taky negativní vlastně. Protože může být pozitivní. No, jako to je super. Se mi líbí. Jo, je to dobré. Jako já jsem studoval filozofii, víš, a mě strašně vždycky zajímalo, jak fungují věci ve světě. Já jsem si potřeboval
už do kolem 20, když jsem měl, tak já jsem trpěl strašně, já jsem potřeboval mít vyřešené v hlavě základní otázky života, já jsem nebyl schopný normálně žít a prostě, a vás vůbec netíží to třeba, že nevíme, co je po smrti, nebo že, jakože já jsem prostě pořád řešil tyhle ty věci. Ano. Takže přesně, jak říkáš, ten úhel pohledu, tak jsem, co jsem se třeba naučil, zatím tomu věřím, možná se to změní časem, že neexistuje pravda, existuje jenom pohled na věc. Protože v podstatě ty něco vidíš nějak, já něco vidím nějak a to, jestli to je pravda, těžko říct. Každý má svoji. Jo, a právě když jsem viděl potom, že jeden filozof třeba řekl, my jsme měli třeba přednášku, že 2 hodiny, já jsem to úplně žral, a jednoho filozofa nám vysvětlil jeho pohled na věc, prostě třeba Kantův kategorický imperativ, říkal, jo, to je geniální, tohle je přesně tak, to je, všechno super. Přišla další přednáška a další týpek ho zničil ve 2 větách prostě nějakou argumentací. A zjistíš, ty si rozboří svět, řekneš, what the fuck. Takže ono to tak vlastně není, to nedává smysl tím pádem. A skončil ti stane... svět, jo, protože jsi byl nastavený na něco. Jo, ale teď si to stane 10x, 15x za semestr a ty si řekneš, aha, takže co je vlastně teda ta pravda? V podstatě je to o tom, co ty si umíš prosadit, o argumentaci, úhlu pohledu a samozřejmě o té původní myšlence. To znamená zase, jestli té babičce to říkám, protože ať je šťastná prostě a nemyslím to zlé, nebo jestli to říkám, že někoho manipuluju, aby ho prostě obral peníze třeba. Ano. Jakože to mi přijde jako... Zajímavé mi přijde zamýšlet se nad věcmi života a nad principy. A všiml jsem si, že to hodně pomohlo i s klienty, celkově ta psychologie, filozofie. Že když umíš člověkem dobře jednat a pochopit ho a umíš přemýšlet z jeho pozice, ano. To strašně pomáhá. Ta empatie. Pomoc. Jo, to je se ta empatie vlastně, že? Já mám extrémní empatii jo? Právě. Mm-hmm. Jo, vlastně jo, ale tež mi přijde, jako tak neznám tě, že? No, ale zatím mi to tak přijde i z těch zpráv ze všeho, jakože jsi taková, no. Že jdeš tomu napřed, řekněme. Ty... Když vezmeme ty jumping parties, když třeba se teď někdo dívá, řekne si, ty, abych tam prostě chtěla zajít nebo chtěl zajít, kdy je nějaká blížší, co se můžeš objednat, anebo kde si může ty lístky koupit třeba, nebo... Teď už to nejde, to ten patek, ale to ta, ano, ale určitě se plánuje další. Já jsem to teda nechtěla ještě dávat úplně ven, ale právě ti Jewels a Sparks, když jsme se právě domlouvali, tak řekli, let's set jumping party together. A já jsem říkala, OK. Ale já jsem to vždycky brala v tom měřítku, ve kterém to dělám. Jako jo. S tom trampolín jako je pro mě wow. A oni, no ne, ve velkým. Super. A já v tu chvíli, jako jak ve velkým? Tak teď mě normálně, jako mě olilo horko a řekli jsme si, dobře, uděláme, já jsem řekla, hoši, dívejte se, uděláme velkou jumping party, ale nejdříve pojďme si to nacvičit, uděláme warm-up, rozehřívačku, uděláme to prostě jako v menším klubu, uděláme 80 trampolín a pak se můžeme třeba vrhnout na nějakou velkou, ale pro mě to je prostě tak obrovské sousto, že se toho už teď strašně bojím a vím, že na to určitě nemůžu být sama. Že na to prostě potřebuji určité lidi. Tak máš ty těch svojich, těch kultů. No a to bude asi potřeba větší, no. Ale tak... Se sežene. Že jo, holky. Já vám řeknu jenom jakoby jednu věc. Pokud se to povede, tak budeme možná součástí magnetiku. Až se to povede, ale what the fuck? Dobře ty, fakt jo? Protože kluci spolupracují vlastně s pořadatelem magnetiku. No. S Johnem Kalčerem. A řekli, že by to bylo jako hrozně fajn udělat tu party ve velkém třeba 600-700 trampolín. Takže... No kde se ženeš ty trampolíny? Já se úplně třepu, jako jo. Kde se tak schání ty trampolíny vlastně? Musí se vyrobit. Jo, takže to už neseženeš, že objedeš asi fitka nebo něco takového, že? Uvidíme, jako nějak se to budeme muset určitě vyřešit, ale... A kde se můžou přihlásit na to ty holky? Ještě není? Jako ještě jestli... není, ještě není, protože já jsem říkala... Tohle video uvidí až po víkendu? Jako můžu to upřednostně dát a to teoreticky zítra bych to možná stěl vidět, jako když to... No, tak uvidíme. Prostě uvidíme, jak dopadne tahle party. Já doufám, že teda všechno dopadne všechno dobře. A proto říkám, že to sousto bude už obrovské. Fakt obrovské. Já si jako ani neumím představit, co to bude jako obnášet. Musím se na to jako připravit. Ale určitě jsme říkali, že by to asi bylo někdy v dubnu. Takže... To zní mega. Jakmile tahle ta party skončí, tak hned se začne prostě organizovat další. A prostě pojedem, no. A prostory nemáte asi ještě vybrané, že? To budete moje nevíc. Myšlenka je, já vůbec nevím, jestli to takhle dopadne. Já vůbec nevím, jestli to proběhne. My máme takovouhle společnou myšlenku s klukama z Jewels, že bychom, pan John Kalčer ještě o tom neví, já to tady takhle říkám, ale on určitě neví, kdo jsem a určitě se na mě nekouká. Doufej. My ho chceme právě jakoby mu dát nabídku, abychom tyhle ty party spojili, abychom vlastně sdíleli jednu stage.
To je dobrý nápad, jasně. Efektivně. Protože vlastně efektivně, finančně, jakkoliv. Takže takováhle je nabídka, takováhle je myšlenka, jestli se to povede, nepovede, uvidíme. No, budu držet palce, ale myslím, že jo. Drž i na nohou. Taky. Dobře, držím. Okay. Takže to je takový jako sen, který, ze kterého asi se podle mě 4 měsíce pak nevyspím. To je jasné, ale to je dobře, teď to je ten, to jsou ty highs of ano. life prostě, to je to, proč má smysl žít prostě. Ano, přesně tak. Tyhle ty píky, ty jo, a budeš tam mít nějakou, doufám, že tě nepřepálím tím jako pracovně, protože se obávám, že z toho chytneš, ale nechtělo by to nějakou speciální kolekci oblečení na tu akci zrovna přímo? Já už se jako snažím dělat skoro na každou party, teďko dokonce i pro jiné holky, co pořádají party, tak vždycky třeba Kaj, ušiješ nám něco jako speciálně pro naší party, tak třeba občas třeba ušiju tady zlatou kolekci a takovouhle kolekci. Takže s tím jsme začali, to už děláme. No a co bude jako na tu úplně obrovskou party? No, tak to bude pro mě výzva a bude to pro mě něco jako strašně krásného, protože tady tímhle žiju. Tohle to ve mně prostě probouzí tu největší kreativitu. Ale ty vlastně ani nevíš, jak vlastně vznikla moje myšlenka jumping party v klubu. No to vlastně ne, no. Dobrý, tak povídej. No. Takže já jsem byla tanečnice na party. Ta go-go vlastně teda. Ano, jo. Tancovala jsem i tady ve fabriku na stage a říkám si, bože, já tady jednou udělám jumping party. Jenom tak tě to napadlo. A za 2 roky tam byla. To je dobré. Super, úplně. A vlastně na té party. A proto já mám hrozně ráda, kdysi se prostě cvičilo v obyčejném oblečení. Prostě černá, modrá, prostě takové ty klasické materiály jako na sport, že jo. Ale tím, že jsem tancovala závodně a tím, že jsem tancovala i na těch akcích, a měli jsme ten make-up a vlasy jsme si udělali různě prostě a to mi jako do drdou, to nebudu mít jako takhle. Já to by se zabila s tím, že asi. Takže mě jako napadlo do té party jakoby zakomponovat i prostě třpitivé oblečení. Takže jsem sehnala prostě materiály jako na tancování. Jo, protože prostě v těch světlech se to bude lesknout. Ano. Jasně. A tohle mě baví. Tady tohle prostě jo. Dávat na tu party, jakoby vymýšlet speciální efekty, speciální taneční jakoby kostýmy a tady tyhle ty věci. No. A teď jsem vymyslela tílka zrovna na party holkám na pozítří. A to jsem si na sebe upletla bič, protože většinou mě tílko trvá tak 15 minut jedno, i s nastříháním, jako jo. Co to? Tak teďkom jedno tílko trvá tak 40 minut. Protože jsem si vymyslela takové speciální proužky na zadanou prostě. Ještě jsem si řekla, tak začnu s předstihem, začala jsem měsíc dopředu. A ještě mi trvá, jako zbyde dneska došít 20 tílek, jako jo. Good luck. Teďka je tak jedna, půl druhé. Jo, v pohodě. To zvládnu v pohodě. Já vždycky všechno zvládnu. To musím. No jasně. Holky nebudou bez tílek, takže tak, no. To je super, jo. Vlastně mě napadlo, to by bylo úplně super to spojit třeba i s Beats for Love nebo s takovou akcí. Nějaký stánek nebo nějaká ta část, prostě jak bývá nějaká stage. Tak mě taky mě to už jako dřív napadlo, protože tam mám vlastně kamarády, co mají na starosti techno stage. To by bylo hodně atraktivní, možná i pro organizátory, jako protože... Pořešíme, vidíš to. Zkus to, jo. To si myslím, že by bylo good. A příští leto. Čau, Kájo, tak jsem ti to poradil. Jo, jasně, no. Tak přijdu se podívat, že? Nevím teda, jestli budu skákat, jako ti slibovat nebudu, ale... Jo, to bylo hezký, no, tyjo, v rámci akce. Ty, a když jsme ještě u toho chlap a skákat na tom jumpingu, kolik máš chlapů vlastně, tak procentuálně na těch akcích? Nebo na těch lekcích? Víš co, jako minimálně, jako jezdí chlapy, jezdí nadšenci, dokonce... jsou i master trenéři chlapy. Dobře, fakt. Za mě to určitě vypadá líp na chlapovi, který je nižší postavy, sportovnější, ale znám i vyšší chlapy, kteří u toho taky vypadají dobře. A procentuálně to je fakt tak 2%. Ne, jako fakt je maličko. Ale jezdí třeba, jezdí jako nadšenci, dokonce jeden pán z Německa, to teď holky určitě ví, o kom mluvím. A on se, je to Němec, učí se slovensky, ale jezdí po všech pártích, prostě nadšenec, prostě veselý úplně, vždycky ty oči, jako jo, a já nevím, já vůbec si nechci ani typovat, kolik mu může být jako let, je to starší člověk,
Než já určitě, jo, doufám, jo, jo, že jsem se ho nedotkla. A mám jako obdiv tady pro tyhle ty jako pány, no, co jako jezdí a skáčou a super. Takže můžou přijít i chlapi, když jsou na ty akce? Můžou, nevím, určitě, super, jako jezdí, ale jezdí jich málo. No. Ale tak zase mají tam dost holek, jako to nemusí špatné na takové jumping party, když tak uvažuju. Já jako když jsem dělala lekce pro hokejisty. Ale fakt? Jo, jo, určitě, no. A ta lekce se musí přizpůsobit samozřejmě těm chlapům. Jasne, no. A někdy na trus, když mě jako štvali, tak jsem jim dala třeba nějakou taneční. A oni ne, ale někteří byli super, že se si sebe udělali, měli udělat tu srandu, jo, jo, jo. A jako udělali z toho prdel, no. Jo, jo, tak to je super. Ty, a když třeba někdo chce to tvoje oblečení, vlastně tu značku, máš nějaký e-shop, nebo to máš jenom pro ty situace různé, že na míru? Mám e-shop, mám e-shop. Takže určitě. Dáme určitě, můžeš říct jako tu adresu, ať to slyší, a to pak hodím do www.mbkl.cz mbkl.cz Jako made by Kajali. Jo, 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 jako chápu, zkrátka. Chápu. Ale když tak dáme odkaz. Třeba. Jo, já si myslím, že bychom do těch popisků určitě měli dát odkazy. Jo, a takže jasně, ty party jste napadly vlastně v tom fabriku teda, jestli se nepletu. Ano. Ale jak jsi přišla vůbec na to začít s jumpingem? Jako to bylo, jako, že jsi to někde viděla? Nebo? No, takže já jsem měla po operaci kolené v mých 19, kdy mě právě čekala soutěž v tancování. Mhm. A tam mi řekl doktor, no, slečno Liberdová, to nevypadá dobře. A on mi zrovna řekl, běžte zkusit jako rekonvalescenci, a mi v té době říkal, gumy, běžte zkusit ty gumy. A já, jaké gumy? Přišla jsem na tu lekci, říkám, že to jsou trampolíny. A tam zrovna skákala moje, do dneška úplně úžasná jako přítelkyně, kamarádka Zdeníčka, ona ví, o kom mluvím. A to byla prostě, to je do dneška prostě pro mě úplně žena, namakaná, prostě úplně wow. Jo, jo. Modla, jak tělem, tak jako vystupováním osobností, já ti do toho pořád klepu, neslyšíte? Jo. Osobností a prostě i tím cvičením. A teď já jsem v té době přibrala z nějakých 49, 48 kilo na 60 kilo. Takže já jsem měla jako líčka. Zadek. No dobře, jsem není za stolí. No počkej, já tím, jak jsem tancovala, tak jsem byla jakoby pořád v pohybu, jo? Já jsem jakoby byla, vždycky celý život jsem prostě strašně aktivní člověk a najednou prostě jsem jenom ležela. Protože jsem nemohla jakoby chodit, jo, a tohle. Takže já tam puding, tam tohle, takže jsem prostě jako hodně přibrala. Jo, jo. Já se tady teďkom dotýkám něčeho, o čem se nechci bavit, sakra. Jsme sebe upletla být zase. Sakra. Teď jsem přišla na to trampolín a na ten trampolín jako se běželo, jako jo. A třeba jako po dvou, po čtyřech, těma kolenama nahoru a po osmi. A já jsem říkala, pro boha, já cítím každé kilo. A teď jsem na té trampolíně jako skákala, takhle mi skákaly i ty líčka, protože jsem byla úplně, člověk zjistí, jak je povolený, jako jo, že není úplně spevněný. A na trampolíně, přisáhám, se normálně mi skákaly líčka, jako obličej. A já jsem normálně po... asi tak po třetí hodině jsem zjistila, že už mi nic neskáče. Že se vlastně automaticky to tělo, ty svalíky, všechny ty mimické, všechny svalíky se začnou stahovat proti těm otřesům a to tělo se celé jakoby úplně spevňuje. No a to bylo vlastně tak, jak jsem přišla na ty trampolínky. Jsem vlastně se nechala úplně unést prostě tou Zdeničkou a já jsem potom začala, tehdy jsem byla fanatik v dobrém slova smyslu a to jsem chodila na ty lekce prostě. Tehdy byly u nás čtyřikrát týdně, já jsem tam byla čtyřikrát týdně, čekala jsem půl hodiny před lekcí, už jsem přešlapovala, tak kde je? A když náhodou lekce odpadla, tak jsem seděla na lavičce a brečela jsem, protože chci skákat. Jo, dobře, a tehdy mi řekla Zdeníčka, Kaj, měla by ses udělat diplom, protože tady už to není o mě, tady už je to o tobě. A takhle to vlastně vzniklo. Takže ta tě k tomu dovedla, ta ženská. Ano, já jsem vlastně vyměnila tanec, jsem vyměnila za jumping a zase u toho byl jakoby to gro bylo ta hudba, která ve mně vzbuzovala prostě ten pohyb a tu radost. A jak se dostala k tomu šití? K šití, no. Tak to je kapitola sama o sobě. Hele, já když jsem tancovala závodně, my jsme neměli peníze na švadlenku. Takže moje mamče nám šila už jako úplně od malých holčiček, nám vždycky šila oblečení, byli jsme vždycky se segrou stejné, že jo? To je super. A uměla šít a já jsem si vždycky říkala, mami, prosím tě, pomož mi ušít kostým na tancování, potřebuji pomoct. A mamči se už potom nechtělo, ona vždycky, prosím tě, nebo zkrátit kalhoty, něco jsem čekala 3 týdny, já, mami, já to chci hned. Tak pojď mě to naučit. Tak mě to naučila, já jsem si ve 13 jsem si ušila první tepláky. Super. A to byla taky prdel, protože jsem vždycky sešila
dvě nohavice k sobě, pak jsem to musela vypadat druhé nohavice k sobě, prostě učila jsem se, párala jasně, jsem, všechno jasně. Zkoušela jsem a začalo mi to prostě hrozně bavit. A takže jsem se šila vlastně ty kostýmy na to tancování a chtěla jsem strašně jít jakoby na návrhářku. Mě to jakoby hrozně bavilo. Naši mi řekli, no nebude žádná šička, jako to neexistuje. Takže jsem šla na zubního technika, který mě teda jako bavil, protože mě jakoby hrozně baví jako věci, jako co se týče jako zručnosti a takhle, tak to mě jako hrozně bavilo. Zubní technik byl super, ale já bych musela být zavřená doma, což jsem teda i dneska, dalo by se říct, ale zavřená jako v labině celé dny, prostě já jsem byla hrozně, já jsem prostě potřebovala jít jako do světa, já jsem prostě potřebovala jít jakoby mezi lidi, prostě neuměla jsem si představit, že budu sedět v labině prostě třeba 10 hodin denně, jako jo. Takže tam to u toho vůbec nedopadlo, já jsem prostě s tomu už jakoby nevěnovala dál. A začala jsem tancovat, což je docela vtipné, jako od zubu k tanci. Jakoby. To je, no. Takže jsem jako, to naše země teda neměli radost, říkali se vždycky, ty máš navíc. No ale zase jsem šila oblečení na to tancování, jakoby na tou go-go tanečnici. A mezi tím jsem vlastně dělala ten jumping, který vlastně tak nějak rostl. Ale ten jumping byl pořád moje láska, jakoby moje zábava. No a jednoho dne jsem si řekla, já bych si ušila něco na sebe. Já nemám v čem jít skákat. Mně se nic moc nelíbí, já si něco ušiju. Tak jsem si to ušila, přišla jsem prostě na lekci a takhle to celé se to spustilo. Prostě, Káji, co to máš, já to chci taky, já dobře ti to ušiju. Dobře, tak jsem to ušila jedné, druhé, třetí, čtvrté a najednou se to rozjelo. To je super. A byl to extrém. A najednou začaly sociální sítě a holky na sociálních sítích, Káji, já bych to chtěla taky. A takhle to celé začalo. To je super. Takže já jsem vlastně si vysnila být návrhářkou, ale jsem stejně s ní, jako tam, jako já nejsem úplně jako nějaká návrhářka jako mezi těma špičkama, prostě navrhuju si prostě to, co se mi jako líbí, to, co mi jako napadne, tak to prostě jako ušiju a skončila jsem tam, kde jsem prostě chtěla být jako malá. To je super, tyjo. A ty jsi byla i v kurzu pro podnikatele, že? Přes úřad nebyla? Byla, no. Protože já jsem tam byl taky. Ježíš, to pár roku po tobě, asi rok nebo dva, a mi potom říkali vyloženě, no, že tam byla jedna strašně šikovná Karolína, že si šila to svoje, a že, jako, že říkají vyloženě, jako, že začala. A říkám, tyjo, huste, tak to respekt, holce, úplně. Teď mi to až docvaklo, že se mi to spojilo, ano. Že vlastně já už jsem o tobě věděl tehdy, to, že co třeba 10 roku, ne, nevím, jak dlouho. Ježíš, no, přesně ti řeknu, bylo to 2015 nebo 16. Jo, tak já jsem tam byl, myslím, nějak něco po tobě, jestli půl rok, rok nebo něco takového, na tom dalším nebo tak, tak mi to o tom říkali, jo, jo, to je dobré. No. Protože já jsem byla samouk a já jsem prostě strašně v tom chtěla teda jako začít už jakoby oficiálně podnikat a já jsem říkala, já potřebuji vědět víc. Jo, jasně, no, přesně. Já jsem prostě chtěla se o tom a střihy umět a tohle umět a tak dále a tak dále. A tady ti řeknu historku, možná no. Že ti to řekne taky. No, to a to byla právě sranda, to zrovna je s tím humbukem kolem mě. No. Prostě šla jsem do kurzu podnikání, kde jsem si potřebovala teda udělat jakoby, a nechala jsem si vlastně úřadem práce zaplatit kurz šití a pak jsem začala kurz střihu. No a já jsem mezi tím jakoby byla na tom úřadu práce, ale neustále jsem byla na dohodu o provedené práci v tom fitku, kde jsem skákala ten jumping. Jo. A tam jsem pobírala pár kaček, no jasný, pro boha, jasný, jako jo, dvě stovky za lekci, jako fakt sranda. A prostě jsem tak jako tam pořád zůstávala a tam byl tehdy nějak přelom na tom úřadu práce, že vlastně od nového roku už jsem nemohla mít dohodu o provedené práci, ale mohla jsem mít dohodu o provedené činnosti. A měla jsem tam nějaký záskok, nějaká úplně jiná paní mě tam prostě měla na starosti a říkala mi, no od k 25.1. Můžete mít dohodu o provedené pracovní činnosti. Já říkám, super, přišla jsem do fitka, oznámím to vedení, vedení řekli, skvěle, zařídíme, tak já dobrý. A oni mi tehdy nechali podepsat smlouvu nějak, jako jinou, jo? Nějak zpětně, nebo prostě, abych dostala těch pár kaček, jako to bylo jeden, dva dny, nebo prostě, já nevím. Jenže já jsem tomu 25.1. musela jakoby přinést, prostě tam vzniklo to, že jsem vlastně uzavřela smlouvu dřív, než jsem přinesla tu smlouvu na ten úřad práce. Tudíž jsem se sama vyhodila z toho kurzu, z toho úřadu práce.
z toho úřadu práce. To škoda, no. Což vzniklo to, že jsem si nakonec zpětně musela zaplatit i ten kurz šití. Všechno. Úplně všechno. Jo. A teď já jsem tam seděla. A začala jsem prostě brečet, co jsem to udělala. Já chci ještě dojít ten kurz, jakoby jistřího. Začala jsem pak jako došla ještě s tou paní, ta paní z toho kurzu byla úplně úžasná. To byla prostě žena, taky byla velice chytrá, dala mi hrozně moc rad do života. Já jsem ji neskutečně ráda jako poslouchala. Ale tehdy vznikl, že na tom úřadu práce o mě věděla až ředitelka nebo někdo, co se stalo, jako jo. Že zase vždycky jsem říkala, já musím všude udělat humbuk. Přitom jsem se jenom sama jakoby vyhodila, že jsem přinesla pozdě jakoby tu smlouvu, že jsem vlastně, ty musíš v den nástupu do práce, na úřadu práce nahlásit, že jsi nastoupil. Což já jsem neudělala a nechala jsem se vyhodit. Takže zase se vytvořil jako humbuk prostě. Ježiši Mariano. A přitom zrovna pro tebe by to mělo smysl ten kurz jako takhle z hlediska státu, protože jsi začala stejně profitovat vlastně a podnikat vlastně. Takže, víš co? Víš, jako, že to mělo význam. Já jsem to zase pojala, ale z té pozitivní stránky, protože já jsem se ty střihy pak už stejně učila za jízdy. Já bych takhle nemohla podnikat, dokud bych byla na tom úřadu práce a dokud bych byla v tom kurzu. Takže vlastně já jsem skončila dřív, já už jsem toho uměla hodně a já jsem mohla začít prostě hned se do toho pustit. To je super. Takže já jsem už nečekala, já jsem to okamžitě spustila a jela jsem prostě už oficiálně a řekla jsem si, no to tak mělo být, protože... To je super. Protože já bych se takhle brzdila ještě. Já bych nemohla jakoby už do toho skočit po hlavě. Takže já jsem si říkala, ne, ono to takhle mělo být a už jsem se do toho měla pustit. A všecko je tak, jak má. Takže ale to je super. Pravda, no. To je pravda. Jako to je dobrý pohled na věc, to je super. Já si vždycky ve všem najdu to pozitivní. Já mám takový jako spínač, když si řeknu, když se mi jako povede něco negativního, když se jako něco stane, tak si řeknu, ne, v tom je určitě něco dobrýho. A teď jdu hledat to dobrý, co v tom je, protože tam je zase něco zapeklitého, co na mě čeká. Neovlivníš, co se stane, ale ovlivníš to, jak na to zareaguješ. Jo. Já vždycky říkám, že teďka jsem to v jednom videu posledním říkal takovým motivačním vozovkách, že všechno je energie, ať už je to, já nevím, láska, radost, smutek nebo cokoliv takového a ty buď to můžeš použít negativně, takže řeknu příklad, já nevím, s kým se rozejdeš a budeš brečet prostě ve sprše a budeš se v tom utápět, nebo použiješ tu emoci a jdeš třeba cvičit, nebo jdeš produkovat třeba šít něco, nebo si jdeš zajumpit. A tím vlastně se to přemění, cítíš se stejně líp a vlastně něco tvoříš a někam se posouváš. Ano, přesně to já vždycky říkám, protože tobě se vytvoří nějaké emoce. Tobě se třeba někdy zvedne adrenalin, jo, a tak dále. A ty můžeš tu energii investovat do něčeho. A teď fakt záleží na tobě, do čeho to investuješ, jo. Co ti to přinese. Přesně. Protože třeba i příklad, jo, jako já úplně nechci zacházet někam, kam nechci. Okay. Prostě se ti stane třeba nějaká negativní jakoby situace a tebe to trápí. A ty nechceš, aby tě to trápilo. A ty místo, aby ses třeba mstil, nebo by si na to reagoval, na to, co ti někdo třeba proved, tak já se seberu a já si jdu třeba zamakat, já jdu třeba něco vytvořit, já si řeknu, a tak teď kom si dám cíl a teď úplně dám prostě úplně neskutečnou formu. Přesně. Chápeš? Jo, a já to jasně, prostě jasně, úplně to investuju do mojí budoucnosti a řeknu si, tak teď prostě ten adrenalin využiju do něčeho dobrýho anebo do něčeho prostě, chybí mi slovo, produktivního. A hlavně to může pomoct nejenom tobě, ale i druhým lidem, protože zase, když užiješ něco dobrého, uděláš další akci prostě, tak šíříš vlastně a tu energii si, ta nemůže zmizet, může jenom přetvořit. A ty si přetvořila a poslala dál, což je super. Ale pozitivní, v pozitivní formě. Protože jakoby dobro vytváří další dobro. Přesně. A opačně. Jo, to je úplně fajn, jo. To je dobrý pohled na věc, no. Prostě je důležité podle mě umět v životě správně směřovat tu pozornost. Přesně. A to je to nejdůležitější, co máš. Tvoje pozornost je podle mě to nejvíc. To je prostě vlastně to, jak využiješ ten okamžik. A když tu pozornost směřuješ na negativní věci, protože vždycky najdeš něco negativního, já nevím. Ano. Třeba máš křivý nos a když se na to budeš celý život soustředit, tak máš každý den důvod k depce a nic s tím třeba neuděláš, kdyby nebyly plastické operace, ještě řekněme. Ale můžeš se soustředit na něco pozitivního, třeba já nevím, mám symetrické oči nebo něco takového, když to vezmu z toho pohledu. Ale to, co se rozhodneš, nebo čím na to se budeš častěji soustředit, ovlivní vlastně kvalitu tvého života a vlastně i tvé sebevědomí a to je ovlivní, kolik uděláš činu. A když už uděláš činy, tak máš nějaké výsledky a to ti zvedne zase sebevědomí, aha, já na to vlastně mám. A jdeš dál po spirále nahoru a když je to negativní a nevěříš si,
tak neudělá žádné činy, potvrdí se ti, že jsi neschopná, protože jsi nic neudělala, když mít žádné výsledky a jdeš za sebou. A lidi to z tebe ucítí a to je začarovaný kruh. Ty musíš věřit sám v sebe, v to, co děláš. Musíš vědět, že děláš všechno dobře, že tvé úmysly jsou výborné a ono se to prostě na to nabaluje a ty lidi to v tobě vidí, i to motivuje samotné. To je přesné. A plus tvoří se ti vlastně ten network lidí, který vlastně chceš. Já jsem měl štěstí, že jsem měl vždycky úžasné kamarády. Já do dneška mám kamarády, co znám třeba 20 roků. Mm-hmm. A to se jako měnit, doufám, nebude nikdy. Mm-hmm. Ale co jsem poznal teď za nové lidi díky toho podnikání a díky třeba těch podcastů a spolupráci s různými klienty a tak to je přesně ono, že ty, když jsi na nějaké vlně, já jsem na vlně, že chci produkovat. Já chci prostě, aby tady po mně bylo líp, než bylo přede mnou. A vím, že to nebude zadarmo, že potřebuji něco dělat. A když zjistíš, že jsou lidi, kteří to vidí stejně a s těma se bavíš a bavíte se ne o tom, že já nevím, kamarádka přibrala nebo nějaká blbost, ale bavíte se o nějakém novém produktu, o nějakém novém nápadu, to je úplně fascinující. O vizích. Jo, a potom spolu dáváte dokupy vlastně projekty a vlastně pomáháte ostatním i sami sobě a je to pozitivní, produktivní a využíváš všechnu tu energii, řekněme, pozitivně. Když to já nesnaším takový ten small talk, takové to, že bychom si tu sedli a začneme se pomlouvat třeba naše kamarády. Nebo takové to, že ten má nové auto, jak to, že to má, má nové auto, já mu to přeju, jak na to vydělá, mě zajímá, jaký má biznis. Ano, tak doslova. Myslím, tak bych to viděl. Já mám ještě takovou i zkušenost, že třeba i na těch lekcích jumpingu, jakoby ty strašně určuješ svůj okruh lidí. A nejenom na jumpingu, kdekoliv. Ty se o něčem bavíš, ty něco ze sebe vyzařuješ a ty lidi si řeknou, tohle mě zajímá, tohle chci poslouchat, tyhle názory mě zajímají, tady tímhle tím směrem chci jít. A ty si na sebe nabaluješ lidi přesně takové, jaký jsi. A ty se třeba bavíš o vizích, třeba jo, o jumping party, jakou chceš vytvořit. Ty se třeba bavíš prostě o tom, já třeba řeknu, já bych chtěla jít prostě na veletrh tam a tam, tam mě zajímají prostě materiály, jo, teďkom třeba zase s kámoškou, ještě to nechci úplně říkat, jako nahlas chceme prostě vytvářet zase, jakoby u mě ve studiu, jako bazárky prostě a tady takové věci a prostě něco podnikat a ty se třeba o tom baví a ty druhé začnou poslouchat, začnou prostě se na to, co to chcete dělat? A prostě, že to taky motivuje tady o těchto těch věcech. A člověk, když zabředává tady do těchto těch jakoby pomluv, on se nikam neposouvá. On přesně stojí na místě. A hlavně, kde investuje pozornost a čas. Ano. Do ničeho. Ano. Já bych spíš řekla, že to vytváří čím dál tím větší úzkost. Mhm. A já tady to mě jakoby... Ono tě to totiž snadno jako stáhne dolů. Mhm. A já chci jít nahoru. Jo, přesně. Jestli mě chápeš. Ta spirála, no. Ano. Takže tady tyhle ty věci je dobrý jako se toho úplně vyvarovat a prostě jít za tím pozitivním, pustit si boží hudbu prostě. Mě třeba jako hrozně zajímá psychologie, jo. Mě teda zajímá jako i kriminalistika. Někteří se teď určitě si mě, jo, oni čekali, se to řeknu, ale mě to hrozně zajímá, jako mě prostě baví, proč se lidi chovají tak, jak se chovají. Co za tím stojí? Třeba někdo se k tobě zachová škaredě a mě to tak jakoby zabolí na 3,5 sekundy, ale pak začnu prostě bádat, co se stalo. Proč se zachoval takhle? Něco se mu muselo stát, aby se ke mně zachoval tak, jak se zachoval, protože to vychází z tvého nitra. Za prvé, ten člověk v tobě vidí sám sebe, má v tobě zrcadlo, protože on ti vidí tak, jak se cítí. Jo, jo, že má ty brýle, řekněme, ano, těch emoční. Ano, a on se k tobě zachová tak, jak se opravdu cítí, protože jemu není dobře. Příklad. To je dobře řečeno. Já někoho vidím a řeknu si, Ježíš, ta má ale krásné vlasy, ta má krásnou bundu. A pak člověk, protože mi dobře, já ho pochválím. A pak je člověk, kterému není dobře a řekne si, no, tam ale ten nos fakt křivý. Jo, že musí na něco negativní. Musí, protože ona potřebuje... To je on, souladu kdokoliv, emocí negativní. Ano, protože potřebuje si říct, nejsem na tom tak špatně, jo? Ale prostě to právě vidíš. Když někoho vidí, že na tobě chválí, že se nebojí pochvaly a tak dále, a říká, to je hezký, jakoby, že ten člověk na tobě vidí to pozitivní. A chce v tobě vidět to pozitivní, víš? A to se mi líbí, tady tahle ta cesta, jakoby tohle jít.
Jo, znáš Tony Robbins a Jordan Peterson náhodou? Že Tony Robbins je why guy, ten řeší přesně to, proč jak lidi jednají, a Peterson je jeden fakt z hodně dobrých psychologů. Tak toho neznám. Klinických. Doporučuji. Jestli umíš dobře anglicky, tak ty dva na ty koukni, já si myslím, že ti strašně sednou. A vlastně přesně je to o tom networku těch lidí a ty si sama určuješ, s kým se budeš vídat. Tím neříkám, že bych chtěl lidem, co jsou negativní, nějak jako přihoršovat, ale já toho nechci být účasten. Když potřebuji pomoc, jim pomůžu, ale nechci sedět vedle člověka, který mi tady bude, třeba bych seděl s tebou, pořád říkal, že to je naprd, to je špatně. A co třeba, tak s tím něco udělej, anebo začneme mluvit o něčem produktivním, co můžeme ovlivnit. Já, víš, co si myslím, že u těch lidí vždycky přijde zlo, jako jim nejde úplně pomoct, vždycky to je jenom o nás, a u nich přijde zlom, kdy si řeknou, já se sebou chci něco udělat s tím životem. To by bylo fajn, ale. A je, protože já vždycky říkám, že ten člověk, kdokoliv, protože fakt to můžou být jakékoliv problémy a člověk se cítí špatně a potom takhle, prostě každý člověk si může sáhnout na své dno a řekne si, tak a teď se odrazím. A začne se číst motivační knížky, se dívat na motivační prostě, anebo poslouchat motivační podcasty. Super. Prostě myslím si, že každý člověk má právo na to mít špatné období, vidět v lidech to zlé, projít si tady tím špatným. Já taky toho nechci být, se toho účastnit. Myslím si, že na to má fakt každý právo, ale ten člověk se určitě jednoho dne odrazí od toho dna a pak už bude vždycky jenom líp. A pak už se mu nebude chtít jít zpátky. Prostě takhle to je, ono, takový je život. Prostě myslím si, že ty deprese tady člověk má, jo, někomu se nedaří, ta doba není jako úplně nejšťastnější, byl covid, jo, ty podnikání. Je to prostě pro ty lidi těžké, takže pro ty lidi je kolikrát lehčí přemýšlet negativně než pozitivně. Ale je tady dneska je ta doba tak na druhou stranu tak úžasná, že tady tolik pozitivních knížek, tolik pozitivních podcastů lidí, toho mají na tom internetu tolik prostě, že stačí chtít chytnout se prostě něčeho a udělat proto a nastavit si tu mysl prostě do toho pozitivismu a pracovat na sobě neustále. Takže já třeba, když někomu je špatně, nebo když někdo jako někomu něco špatného udělá, tak já si spíš řeknu, dupik, on s tím něco musí udělat, ale on s tím něco udělá. Že mi ho je až líto, jestli mě chápeš. Nechápu. Že se na něho nezlobím. Ne, jasně. I když třeba na mě jako třeba zaútočí. Ale to je super úplně. Ale a ten nejlepší reakce je pro něho vlastně. No, že on prostě se pak zamyslí. To bude dobrý prostě, jako to dáš, nebo... A já třeba, jak jsi to říkal, ten jak jsi říkal, ten motivátor, Tony Robbins? No, to mi pak pošli, protože já... Jasné, pošlu. Já totiž šiju. Jak já šiju, tak já si neustále pouštím Netflix anebo prostě cokoliv. A já mám čistou hlavu a já všecko jsem jak houba, já to nasávám. Tak najdu něco special od něho. Já potřebuju, já tady tyhle věci mám hrozně ráda. Jako já taky, pořád poslouchám něco, jak jedu. Když cvičím, když jdu ven, furt vstřebávat pozitivní kvalitní. Nebo třeba v autě. Třeba řídíš a posloucháš, protože dřív jsem poslouchala teda, teďko třeba před párty poslouchám pořád hudbu, protože se nemotivováme na to jako akci, tak poslouchám hudbu a to je jako nebezpečný, protože mám jako těžkou nohu a jak mi to vyvolává ty emoce, tak jsem jako za tím volantem a ale zase potom mám jakoby to klidné období, kdy já prostě si jenom jako řídím úplně pomalu a prostě přemýšlím a vstřebávám a mě to jako hrozně baví jakoby přemýšlet tady nad tím vývojem a nad tou sebe realizací a sebe prací. Přesně. Každý člověk má v podstatě potenciál dobra v sobě a já si myslím, že mě vždycky strašně zajímá přesně to, proč u těch lidí. Já vždycky říkám, že nejdůležitější otázka tvého života je mít dostatečně silné proč. Když máš dost silné proč, nic tě nezastaví. Ale když nemáš, řeknu příklad. Jestli budu mít svoje proč vydělat první milion, tak ho dosáhnu a vyhořím. Když budu mít proč vymítit obezitu ve světě, tak toho pravděpodobně nikdy nedosáhnu a mám co dělat do smrti. A to je podle mě důležitější, ať může být dílčí cíl třeba a stejně ten milion v důsledku v podstatě pravděpodobně dosáhneš. A líbí se mi, jak bojuješ vlastně s tou negativitou, tou pozitivitou. Jakože třeba, když někdo jako blbě zareaguje, takže to... Já si myslím, že fakt ten člověk, i když to z tebe ucítí, takže mu to dost možná pomůže, že se zasekne a shodí možná ty své negativní brýle. Na každou negativní věc dvě pozitivní. Jo, přesně, a přebít to. Vlastně to se mi líbilo, to Platon říkal, že on nevěřil, že... On věřil tomu, že zlo je následkem nevědomosti. Že pokud máš určité informace a řekněme víš, tak nemůžeš být zlá. Jo, já jsem to řekl úplně debilně, já ale to chápu, jako... Protože geniální, ty jsi,
ty si to vůbec neuvědomuješ, ty souvislosti, úplně přesně vím, jak to myslíš. Jo, tak to jsem rád, no. Jako celkově Platon byl úplně úžasný, kvůli toho jsem šel vlastně na tu výšku, no, že Sokrates, Platon, Atlantika je úplně úžasná. Jo, a vlastně, když vezmeš ten network těch lidí, tak máš pocit třeba za 10 roků, že se ti změnilo? Že jako třeba za posledních 10 let, třeba co jsi měla za známé a třeba teďka? Jako vyvíjí se ti to nějak? Myslíš jako v mém okruhu lidí, jako blízkém? Jakoby i takhle. Myslím spíš, jako ten blízký pravděpodobně zůstane, ale spíš pracovní. No, jakože. I v blízkém, hele. Jo. Mělo to takové etapy. Samozřejmě, někteří lidi se pročistili a takový ti jako důležití, se kterýma to bylo právě nejsilnější, že jsme měli třeba jako i rozchod, jako takové, jakoby, třeba to bylo zásadní situace, kdy jsme třeba rozešli a nerozuměli jsme si, jo, nebo něco a mě to bylo jako líto, tak jsme se sešli. Jsme se to normálně, jsme se, jakoby, mám jakoby pár takových kamarádek, se kterými jsem i pracovala, jo, nebo něco, a jsme se jako rozešli ve špatným a nějakou dobu jsme vyspívali a získávali vědomosti jako paralelně od sebe a teď jsme se zpátky spojili a ta situace je mnohem hezčí, jsme rozumější, dokázali jsme si ty situace vysvětlit a já mám tendenci, že se mi ty lidi vrací. Že to prostě, já si myslím, že ty vztahy prochází zase, jo, určitýma prostě fázema, kdy ten člověk sám potom jakoby vyroste v sobě, uvědomí si spoustu věcí a pokud ten člověk do tvého života patří, tak se ti tam vrátí. A ještě další věc jsem chtěla říct, že mě hrozně baví mít vedle sebe silné lidi. Jako produktivní, prostě já získávám, já mám fantazii, potom tu kreativitu, oni prostě fascinujou a já si z toho vybírám jako z určitých míst jakoby ty střípky, ne, že bych nechci nikdy nikoho kopírovat, taková nejsem, já mám ráda být vždycky originální v tom, že mám ráda mít něco, co nemá nikdo, to mě hrozně baví, vymýšlet prostě nové věci a když už zase potom už to jako nuda, tak zase vymyslím něco jako novýho a mě prostě baví si třeba vzít od toho něco, od toho a vymyslet si jako něco novýho úplně, vymyslet si nějakou svoji myšlenku nebo nějaký svůj nápad prostě a takhle mě prostě baví jako být vedle silných osobností. Strašně, protože tohle mě jakoby motivuje, tohle mě úplně baví, je to pro mě taková ta zdravá, krásná konkurence, kdy si řeknu, tak něco takového bych taky potřebovala, ale zase v tím mým směrem. Jo, jasně, ne, jasně. Jejich, ale tím mým, jakože zase jakoby do toho dám sama sebe. No. Ale jo, protože já to mám to samé, že mám network lidí a v podstatě každý můj kamarád, když bys mi řekla nějaké konkrétní jméno nějakého mého kamaráda, tak ti přesně řeknu, v čem je úplně úžasný a neporazitelný. Mm-hmm. A tím se u něho inspiruju. Mám třeba kamaráda, který je velmi klidný typ. Aha. A mě fascinuje, jak on je schopen 2 hodiny sedět a mlčet, jak já do něho hustím něco, když jsme na dýmci třeba. Ano. A mě to je inspirativní a já se chci naučit aspoň částečně tohle. Ano. Pak někdo je zas dobrý na mluvení, někdo je dobrý na fitness, někdo je na to. Ano. A z toho si to vlastně poskládáš. A já si myslím, přesně ty vztahy, to jsi řekla pěkně, jakmile tam je jednou určité connection, ano, tak to podle mě nikdy nezvymizí. Ano. Tak když ty duše v uvozovkách nebo prostě něco ano. víc se nějak spojí, tak už to prostě nerozpojíš, ne, jakoby tak fyzikálně v tom světě ano. to tak nefunguje podle mě. Já jsem takhle třeba s jedním kamarádem to byl jeden z mojich nejlepších kamarádů, my jsme 2 nebo 3 roky spolu nepromluvili, a pak jsme jednou na akci se sešli prostě, že ožrali jsme se, prostě probrali jsme to a jako můžu říct, že jakoby se v uvozovkách nic nestalo. Jako mrzí mě to samozřejmě to období, ale jakoby byl to, jo, flashback. Jo, že? Naopak ještě nás to posílilo a ještě jsme silnější tým a ještě teďka vím, že prostě že to posunul jakoby ten vztah kamarádský, jako čistě teďka myslím, jo. A to je fascinující na tom životě, no. Ty znáš Natálku Ferčákovou, říká ti to něco, ne? Jo, ona je taky právě z toho jumpingu, tak s ní jsem to měla. My jsme se rozdělili na 4 roky. My jsme se 4 roky ani nepotkali a to jsme chodili na stejná místa. A nějak kvůli blbosti bez tak, že? To tak vždycky bývá, kvůli úplně. Dneska bych to asi už mohla říct prostě, ale nebudu to tady to ani říkat, ale jako ani byla nebudu. To blbost, ne? Lidi ví. Takže jsme se po těch 4 letech potkali na svatbě naší kamarádky. Ona tam byla pracovně, já jsem byla jako host. Tak jsme se jakoby podali ruku a tak sedli jsme si spolu prostě, já jsem si dala vínko, ona teda nebyla, ta na mě koukala jenom a řekli jsme si, pojďme se sednout na kafe jakoby mimo tu svatbu, tak jsme se pak sešli a kecali jsme 4 hodiny, myslím si, že kdybychom nemuseli pracovat, tak tam sedíme do dneška.
A taky úplně flashback neskutečný. A dneska to přátelství, ona vyrostla úplně v neskutečnou ženu, taky strašně šikovná prostě, mindset má úplně nastavený, nádherně prostě, chodí nahory třeba i sama, větrá si hlavu, prostě úplně, prostě, promiň Natálko, úplně z mladé dubky doslova vyrostla žena, jako. Ale to je super úplně, inspirativní úplně vývoj. Úžas, jako dneska mě koukám a řekla bych, že někdy reaguje rozuměji než já. Ale tak já budu vždycky taková jako trošku, ne dětinská, ale takové třeštidlo jsem prostě i na té trampolíně. Ale já si každá myslím, si vezmete něco ze sebe. Jo, přesně. Já si myslím, že i ta trampolína mi trošku ze mě dělá takovou jako mi mladou pořád. Já, mě totiž baví být pořád taková jako energická, mladá, veselá a prostě mě ta důležitost moc nebaví. Jako. Ne, jasné, jasné. O tom to je. Takže s Natálkou jsme to zrovna měli a potkali jsme se a dneska to máme, zavoláme si, prostě máme k sobě takový krásný respekt a je to prostě úplně. Ale je to fakt jiné než předtím. Já pozor, ten jumping, který jsme spolu zažívali kdysi, to byly, a myslím si, že si to myslí i Natálka, i spousta lidí, to byly naše nejkrásnější roky v jumpingu. To bylo prostě něco wow a na to v životě nezapomenu. To bylo to nejčistší a nejhezčí, co mohlo být, protože to bylo, my jsme to dělali obě dvě úplně bez očekávání, to šlo samo, to prostě, to bylo to flow. To je fajn. My jsme nedělali nic, my jsme se potkali a to se dělo, ono se to dělo samo, jako jo. A na tyhle ty roky určitě nezapomeneme jako nikdy. Dneska jsme už trošku někde každá jinde, já ten jumping strašně miluju, ale mám k tomu ráda i další aktivity, protože jsem zjistila, že i to moje tělo si zaslouží jiné aktivity. Jako je fitness, jako je yoga, jako jsou hory, jako je prostě kolo, cokoliv prostě. Já to potřebuju k tomu, abych si udržela i to svoje tělo silné a zdravé, protože ty, když děláš jednostranně jeden sport, to tělo se deformuje k tomu sportu a není to úplně extrémně dobrý. Extrémně se přizpůsobuje, no. Extrémně, ano. Přizpůsobí bod už to není efektivní na jiné věci. Přesně tak. Takže já budu vždycky ten jumping milovat, já budu vždycky do toho prostě úplně po paty, po hlavu prostě úplně naplno, ale už to s Natálkou nemáme takhle extrémně, ale máme to rádi přesně na tu pohodovou, na té pohodové linii společně. Takže a zase se jako obohacujeme v jiných sférách, když to řeknu takhle jakoby rozumně. To je super, ne, jasně, jasně, to je super. Ne, tak ona díky tobě třeba může trošku víc být potřeštěná, protože to v tobě vidí a ty zase díky ní třeba víc klidná, rozumná. Ano. A to je jak já s tím kamarádem se tichý v uvozovkách, dobře myšleno. A ona je znatá rybička. Jo, no vidíš to, takže máš vlastně ten protipol. Co jsi, lev? Ok, máme tady první pokus a je špatný. Pokračuj dál. Dobře. Tak nic, no. Zkusila jsem. A věříš? Víš to, protože jsem si říkal, tyjo, takže kdyby vy jste se nepotkali náhodou na té svatbě, tak kdo ví, jestli byste se do dneška bavili. Já věřím, že věci tak, jak sedí, no, tak mají být. Já v to strašně věřím. Že na osud v uvozovkách, že spíš věříš, řekněme teda. Víš co? Jestli tomu chci říkat osud teda. My jsme docela na stejné frekvenci. No. No já věřím v něco. Někdo tomu říká Bůh, někdo tomu říká vyšší moc, někdy říkám osud, každý tomu prostě říká jinak karma. Já věřím, já říkám často karma, ale prostě věřím v něco, v tu vyšší moc, že tady je. A já věřím extrémně, že ta vyšší moc nás vede přes ty překážky ke štěstí a věřím tomu, že nás to vede vždycky dobrým směrem, že si musíme projít ty různé extrémní překážky, kdy prostě ty problémy a ty průsery, ale vždycky na konci je to štěstí. Ono nás to prostě formuje, ono nás to jakoby brousí jako diamant a na konci toho života z nás bude prostě krásný diamant. A já věřím prostě v to, že tlakem se diamant vlastně tvoří. Ano, dobře. Takže my jsme museli prožít nějaký tlak, aby se to zase vybrousilo hezčím směrem a věřím v to, že prostě v 60 prostě budeme úplně nejšťastnější na světě a v 70 ještě víc a prostě věřím tomu, že to tak je, prostě, že já se nebojím těch průserů. Já se toho nebojím, prostě já, i když se s někým pohádám a vím, že teď to je prostě špatný, já z toho, dobře, jsem z toho špatná týden, že si pobrečím, že mi to třeba jako fakt líto, nebo že mě nasere, tak jsem fakt nasraná 3,5 sekundy,
a zase si to potom vysvětlím, ten člověk to myslí, protože se mu něco děje jako doma, nebo jo, bla, bla, bla. A když je to jakoby fakt obrovský pruser a něco se jakoby stalo a trvá to, tak já si řeknu, já to tak nechám. Já toho člověka nechám, ať si jde svým směrem. Je to, to je to jako větev, když se rozvětví na nějakou dobu, třeba pak se třeba zvětví. ale prostě já toho člověka nechám. On potřebuje jít svým směrem, svou cestou a pokud se máme sejít, tak se sejdem. Ale já ho nechám a nechám ho být prostě. Jo, myslím si, že tak to má být. Jako. Určitě, jako buď vás to přitáhne zpátky k sobě, nebo nepřitáhne a prostě někdy k tomu je potřeba možná ta náhoda nebo osud, těžko říct. Jo. Ale jak jsme se bavili, že je dobré být teď a tady v tom flow, tak si myslím, že zároveň je dobré vnímat kontext situace. A abych to vysvětlil, tak teďka si řekneš, tak teď mám úplně dojeb období života, teď se mi prostě posralo tohle, prostě já nevím, třeba přítel po mě řval doma. Pračka ti odešla, něco. Jo, nebo cokoliv takového. Ale vždycky v té chvíli si vždycky vzpomenu na Steve Jobse, jak on říkal, you can't connect the dots looking forward, you have to be looking backwards. Že ty nemůžeš spojit tečky, když se díváš dopředu, ale až zpětně se ti spojí ty body a chápeš zpět, to je, aha, vlastně díky tohohle třeba se vůbec stalo to další a tohle, takže to není špatně, protože jinak bys nebyla kdesi. Já jsem si třeba jednu dobu jsem si hodně vyčítal, že jsem na výšku nešel na biochemii a na nutriční terapii, protože jsem z nějakého důvodu věřil, že musím prostě mít tu vysokou školu, abych byl dobrý vyživář. Ale teďka zpětně už vidím, že kdybych neměl tu filozofii za sebou, tak třeba tady spolu rozhodně nesedíme a nekecáme. A rozhodně by mi nepsali lidi na videa a třeba klienti nepsali věci, co mi píšou, protože to je všechno z té filozofie. A teď zpětně to vidím, ale v té době, před těma pár lety, jsem to neviděl. Tak to samé máš zase s těma lidma, že někdy se máš třeba s tou kamoškou rozejít, proto abyste se sešli v lepší verzi a něco spolu vytvořili třeba. Ano, třeba. Jakože to je zajímavé, no. Ale proto já si třeba, když se teda něco špatného stane, díky tomu z té minulosti, jakou to mělo posloupnost, se nebojím toho, když se mi něco stane, jo. Že to v budoucnu bude dobré. Vím, že to bude dobré. Jo, no jasně, přesně. Takže díky té minulosti, takže se nestresuji. Vím, že prostě nedělám z toho úplně jako extrémní paniku a jsem jakoby klidná, že si řeknu, tak teď jsem zvědavá, proč se to děje. Víš, že si řekneš, počkám si. Jo, a v podstatě to bereš jako hru a užíváš si to, že jo, protože vem si, že když to vezmeš, že píšeš knihu, řekněme života, něco jako životopis, ano. Tak prostě kdo si bude číst knihu, která bude prostě jenom pohádka? Tam chceš prostě ty zapletky, ty dojeby, to, že se ti něco totálně posralo, a ty si stejně se dokázala zvednout z krvavená z té země a jít prostě dál, i když to bylo to nejhorší a nakonec si prostě zvítězila. Ano. To je to fascinující, prostě ta celá cesta. Takže vlastně ty negativní zážitky jsou v podstatě jenom ty zápletky ve filmu, řekněme. Taky, ale prostě já to tak mám postavené, že když si vezmu zpětně třeba i tu Natálku, se kterou jsem se v té době pohádala, tak je krásný příklad. Jo, jasné. Tak já jsem pak zjistila, že to bylo tak zlý v jednu dobu, že díky tomu jsme se obě dvě tak strašně moc jakoby posunuli, že ty nejhorší věci jsou pro tebe vlastně ty nejlepší. Čím horší se ta situace je, pokud si z toho vezmeš po naučení, jinak se ti to děje znova, že jo. A pokud si uvědomíš vlastně, proč se ti to stalo, tak vlastně já jsem ve finále té Natálce byla vděčná za všechny její činy, které kdy ke mně udělala. Tak prostě pak jsme si to i řekli, pobrečeli, že jo. Ale že jakoby má to ten vliv, že čím horší ta věc je, čím se zdá úplně nejhorší, tak vlastně ve finále bude ta nejlepší. No. Jo, vás to vlastně posílilo a neuděláte ty chyby zase dokola, protože někdy, já nevím, si třeba ublížíte, že vzájemně, řekněme, ale pak si to uvědomíš a právě díky té bolesti, řekněme, si to zapamatuješ, že takhle se třeba nemáš chovat, nebo že takhle ona se nějak chová, nebo opačně. Že si řekneš, jinak měla jsem to vyřešit kolikrát. Jinak, proč jsem to nevyřešila líp, mohla jsem zareagovat úplně jinak. A ono tě to prostě posune tam, že si řekneš, příště, když se ti něco takového stane, tak si řekneš, ne, já se nemůžu takhle chovat, prostě vyřeším to jinak. Jako. Přesně, že to je takové, jako bys měla to autopilota. Ale tohle ti ho naruší a ty ho přeprogramuješ, ale jinak jedeš na autopilota, prostě dokud nenarazíš vlastně, že to je vlastně. Celý život se prostě učíme. Jo. A to je na tom to super, jo. To je na tom to super, že prostě člověk se furt má kde posouvat a pořád máš vlastně co další otvořit, mi přijde. Mm-hmm. Ano. To je super. No. Tyjo, dobrý pokec, musím říct. Že? Jo, zatím to fakt jako super podcast. Tyjo, hlavně nezapomenu ještě, jo, už vím, to fitness za výživu ještě to téma. Už jsem myslela, že doufala úplně, že já to zapomenu.
Ona podle mě, když tu šla, tak si představila něco, jak v tom jste to, co jíte, ne? Jakože jí vyšacuju ledničku. Jo, nebo takové, že... Co to je? To je, snad to nemyslíš vážně, že to je čokoláda, nebo takového, ale... Ne, naopak, my jsme se tak bavili, že než jsme začali natáčet a prý, no a ty jako tam budeš řešit tu výživu a to a já jim jako úplně normálně říkám, to je právě, ty mě jako takhle neznáš, ale já přesně to se snažím prosazovat. Měj sociální život, měj normální vztah k jídlu, vytvoř si návyky, které jsou efektivní pro tebe a sedí tobě, když to počet jídel nebo jakým stylem jíš a zároveň měj nějaké výsledky prostě a být prostě happy. Takže já naopak, se mi to líbí. A jak teda ty vlastně funguješ s jídlem? Protože máš pěknou postavu, že holky by se třeba mohly inspirovat. Děkuju. No tak hele, jako jo. Se mnou to jako těší. Já prostě jsem člověk, který nemá úplně pocit hladu. Nejsem ten typ člověka, co by třeba snídal a říkal si, co si dám na oběd, co si dám na večeři. Pořádně co děláš, že? Ty jsi strašně hyperaktivní. Ano, a někdy se mi stane, to se stydím, že třeba si řeknu, sakra, jsem dneska ještě nejedla. Jako jo, a řeknu si, tak si teda něco dám. Ale nejsem ten typ, že bych fakt nejedla a pak se jako dojím všeho. Ne, já si dělám třeba mozzarellu s rajčetem, jo, s oliváčem, prostě něco. Já jsem takový jako suší typ, jakože i kůži a takhle, a mám hrozně ráda šťavnatá jídla. Já mám ráda saláty, kapréze, prostě melouny, pomelo, ovoce, zeleninu prostě. Masa moc nejím, nejsem vegetarián, ale já cítím, že mě maso zatěžuje, že se cítím jako unavenější, jako i střeva. Takže maso mi moc, jakoby si nevařím vlastně skoro vůbec maso doma, ale jdeme občas, dáme si jako nějakou kvalitní svíčkovou jednou za čas, zajdem to si jako vychutnám, jako to, když už tak jako si jdu třeba do někam, kde mi to jako chutná, kde víme, jako na jistotu jdeme, ale... A rybíš třeba? Nebo ještě nesedíš? Víš co, mám ráda ryby, mám ráda lososa, krevety, mám ráda thajskou kuchyni, red curry a tak dále, bombonambo, sushi taky jím, poke, ale jako vůbec nic si nevážím, vůbec, já jím strašně pocitově. Já mám na něco chuť, já se to dám, ale třeba jsem říkala, já vůbec nejím jako sladké, ale ten cukr je zase někde jinde. Já jsem zase strašně na kyselé, ale mám ráda kyselé okurky. Kde je cukr? Zase jo, takže pozor. No dobře, ale... Ale já jich sním hodně. Fakt hodně. Nebo když jím sladké, tak se třeba v autě jako si koupím balíček, dám si balíček takových těch kyselých bonbonků gumových, dám si to mezi nohy a řídím a prostě si jako jím, jako jo. A nebo teďkom jako bych cukr neměla, jsem totiž měla boreliozu minulý rok, to bylo docela hodně jako nepříjemný, a tam se nesměl cukr, protože cukr podporuje růst, mrožení té boreliozy jako v těle, takže já jsem si pořád kupovala vždycky sladké žvíkačky melounové, vždycky jsem chvilku požvíkala a pak jsem to vyhodila, no pro ten pocit aspoň trošku, protože to je přesně ono, když si řekneš, že nesmíš, ha, tak to najednou chci a potřebuju pořád, jako jo. Takže já mám takovou tu moji krásnou, zase střední cestu, říkám si, já můžu všechno a tím, že si řeknu, že můžu všechno, tak to ani nepotřebuju. To je perfektní. Ne, fakt naprosto dokonalé. Jo. Takže já si řeknu, mám čokoládu možno, dám si 3 kostičky a už jsem přeslazená a už ani nechci, jako jo. A jinak v tom jídle pečivo moc nejím. A když už tak třeba takový ten večerní chlebík proteinový si dám. Ten je super, no. Ten má strašně vlákniny, bílkoviny. No, tak to třeba často si děláme doma, často teď jsme si dělali. Guacamole, víc s česnekem, rajčátko, tak to dělá můj přítel, on jako hrozně dobře. Dobře, umí, on se o mě stará, on je šikovný taky a já zase mám, nebo takhle, on, ne, že by vařil pořád, ale umí, on vždycky udělá třeba tortily, zadělá, jakoby udělá, jo, nebo takhle a třeba šiju, mi to přinese k šícímu stroji a já úplně děkuju. To je zlatý, tyjo, to je super. A nebo kafičku mi ráno dělá, on je jako láska. A já úplně nevařím. Ale mám taková ta jakoby oblíbená jídla, která mi jdou a která vařím ráda. Mám jakoby, no prostě oblíbená jídla. Prostě. Jako, tak jasne, vždycky jasne. Tak třeba řekne, Romy, uděláš? A já tak jo, tak udělám. A jinak prostě fungujeme tak, jako každý si udělá třeba svoje rychle, protože my se doma docela míjíme, jako jo, že nemáme úplně ten čas spolu, že se vidíme až večer, spíš ty víkendy si spolu jako nejvíc užíváme. Ale zase si více vzácní, ne? V podstatě. Taky. Já jsem se setkal s tím, že jsem měl vztah, vždycky to bylo lepší, když jsme se neviděli pořád, řekněme. Že jako se neviděli pořád? Že jsme se neviděli pořád, jako neustále, jo, že to bylo jako relativně ještě vzácné. Mm-hmm. Když ono to ani nejde, já jsem strašně busy, takže... Mm-hmm. Je to tak, ne? A vzáš po 15 letech asi, že kdybyste spolu byli v kuse třeba od ránu, když těžko vlastně říct, že? Víš co, ne, my umíme. To tak funguje. Já nevím, co se tak stalo mezi náma, ale no. My fakt normálně tak jakoby spolu fungujeme, že my
tak úplně strašně klidně doma proplouváme a nic nám na sobě nevadí. A pokud jo, tak to moc neříkáme jako ani. Nebo prostě se strašně respektujeme. To je skvělé. A Romy jako strašně šikovný, že třeba když já nevím, jsem nestihla dát věci do pračky a do sušičky, tak on si to dá sám, to vydá do sušičky, vytáhne to. On je miláček, jako fakt prostě. Ano, mi to by mělo kecet, že jo, strašně jo, jako... Akce, spolu tak strašně krásně jakoby fungujeme a určitě ho někdy seru, pardon. Pardon, určitě, ale on jakoby si, podle mě si mávne ruklo a řekne si, má toho hodně a jako není na mě naštvaný a někdy dobře, třeba, dobře. A mě na něm nevadí, nevadí nic, jako upřímně. Skvěle, já prostě mám to s ním tak, že mě je pořád po něm smutno a mě se smějou všichni, protože ví, že on sedí vedle mě a já, Bělačku, sedíš tak strašně daleko, já bych se chtěla do tebe vpít, žít v tobě. A když má kocovinu, tak ne, ale... Jo, to chápu. Takže máme jako, je to super, no. Takže kolikrát si říkám, že bych možná mohla jíst víc, že třeba zapomínám, když jsem jako ještě u té stravy. A můj jako hřích je prosecco. Já miluju prosecco. Jo, jo, jo. Já jsem si to jakoby takhle, víkendy můžu, přes týden ne. Přes týden si vaříme čajíčky na uklidnění, takové ty meduňka máta, hezky před spaním, to je strašně fajn. Ale... Prosecco jako miluju, to musím říct. Na tvrdé nejsem, jakoby ani na party, ale no, že tam jsou mi cukry, že jo? No dobře, jako ale zase ty očividně ho nejíš příliš hodně a to, co jsi popsala, tak ty máš pestrou stravu, mi připadá. A to není o tom, teď jsem zrovna natočil video asi předevčírem přesně o tom, jestli je cukr zlý 12-minutové, to ti pak pošlo. Tam to rozebírám velmi podrobně, ale... Cukr sám o sobě není špatný. Všechno se ti vlastně dostane do krevního řečiště jako cukr v důsledku. Jo? Ať už je to ovoce, nebo třeba celozrnný chléb, nebo ten večerní chlebík, jakýkoliv sacharid, v tom se dostane jako glukóza. Čímž neříkám, že máme vyhledávat cukry, ale mi se líbilo, co jsi řekla, že přijde mi, že hodně lidí hledá to, co nesmí. Ano. A já učím klienty, a to se mi líbilo, že to i přišlo, že to ty děláš, že prostě užíváš, co můžeš, místo abys něco, že nesmíš. A když to prosecco nebo třeba to čokoláda. Mm-hmm. A teďka já radši můžu, vem si, mám dvě možnosti, řekněme, že jsi moje klientka, jo, a buď ti můžu říct, nesmíš cukr, a jo, snížím pravděpodobně spotřebu tvého cukru, pokud to uděláš, ale to je všechno pravděpodobně. Mm-hmm. A nebo můžu udělat něco jiného, já ti nezakažu cukr, já ti řeknu, ale dobře, ale Karol, měl bys mít hodně bílkovin a vlákniny ve stravě, vysvětlím ti, co to je. A vysvětlím ti něco, jako že je rozumné mít nějaké množství kalorií. A když tohle všechno dodržíš, tak ty stejně automaticky nebudeš moct mít hodně cukru, to je autoregulační systém, ale zároveň budeš mít všechny ty složky důležité zdravé pro tělo, pro pleť, vlasy, regeneraci a tak dále. Ano. Jo, takže takhle. A jestli ty máš dost, řekněme, těch důležitých živin, což mi přijde, že stravu máš fajn, tak nevadíš, máš nějaký cukr. Myslím si, že mi chybí bílkoviny jako za den. To je dost, už dost žen problém. Ale zase dívej, teď já ti neříkám, že si máš celý život vážit jídlo a psat si ho do apky, ale zkus si zapsat jenom tak cca do kalorických tabulek, co sníš za den. Pak mi třeba pošli screen a to ti jde jako zrcadlo. To je něco, když si make-up chceš dát, tak se podíváš, jak vypadáš, a pak to vylepšíš. Vylepšíš a zkus to za měsíc třeba. Dobrý pohled na věc. Jo, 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 že prostě jenom to trošku vylepšíš, ale zase to nebude znamenat, že ty zjistíš, že máš málo bílkovin, tak já musím maso, když mi nechutná. Ne, tak si dáš víc těch ryb, nebo si dáš třeba sýr, nebo tvar, co ti sedí. Ano. A zase to mixneš s něčím. Víš, jakože tvořit. No, tak třeba... Nebo i taky normálně jím, jo, jako. Jo, jo, to je super. A líbí se mi, jak mluvíš pozitivně o tom svém vlastně příteli, nebo budoucnu manželovi. To je strašně pěkné, prostě, když holka mluví o svém příteli, jakoby, že ho v uvozovkách tak jako k němu zhlíží, nebo ho zbožňuje, nebo něco na tenhle způsob. Mi přijde, že dost lidí mluví strašně negativně o svém partnerovi i veřejně, i mezi kamarády, a přijde mi to jako trapné a hnusné, jako. Protože tak, když s ním nechci být, tak s ním prostě nejsem, ne, ale nebudu prostě o něm mluvit negativně, že kde jsem. Že myslím, že máte fakt jako fajn takhle vztah, což je úplně super. On totiž vyrostl v neskutečného muže. Já jsem byla vždycky ta rozumnější, jo, a mě přerostl úplně. Jo, to je super. A že to ještě uznáš. Já, vidíš, a to je ta střední cesta toho ega. Jo, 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 respekt, ty to ukazuješ, jako, to je super. No, ne, jako jsem na něho pyšná, no. To je super. A tak, protože fakt jako těch 5 let je hrozně hezkých a já si toho vážím, protože posledních 5 let je nejhezčích. To je husté, jo. Takže po 10 letech to může být ještě lepší. Jo. No, jakoby, samozřejmě, že těch 10 let bylo krásných, no, ale byly tam fakt takové zvraty. Vem si, že někoho potkáš v 17. No, a teďkom od těch 20, prostě to jsou hormony, to je prostě, když jsi chlap, tak to jsou ženské všude. Jo, jako samozřejmě, jo, prostě pracovali jsme na sobě a dopracovali jsme to tam, kde jsme dneska. A proto já vždycky říkám všem prostě, nevyšte hlavu, dá se i
úcta, prostě všecko se dá vrátit, ale musí se na tom pracovat a musí obě dvě strany chtít. Musí chtít a musí to dokazovat. Musí prostě dokazovat tu lásku a ten zájem tomu druhému prostě, že chtějí. Když jsem takhle jako tím, že jsem byl ten filozof a přemýšlel jsem nad láskou, jak bych ji definoval, jsem se prostě seděl a možil jsem jak definovat lásku, to je jako jaký zájem, tak podle mě láska skutečná je o tom, když oba dva partneři povyšují potřeby toho druhého nad své vlastní. Když to dělají oba, tak to funguje, je to krásné, je to ta láska. Ale jakmile to jeden přestane dělat, nebo jeden to vidí jinak, tak to nemůže fungovat. Protože když to dělají oba, tak jsou oba happy a jdou si naproti a oba vlastně se starají i o sebe, i o toho druhého. Ano. Takže si myslím, jako, že jestli to takhle máte a dopracovali jste se k tomu, tak si myslím, že to je úplně skvělé. Ano. Paráda, jo. Poslední téma ještě si, si můžem probrat. Dívej. Ne, ne, vůbec, právě, že to je, mi se líbilo, jak jsi zmínila, že vlastně děláš i fitness. Proč ty, že já se strašně hodně holek snažím vysvětlit, hodně holkám vysvětlit, že fitness nemusí být o tom, že pětkrát týdně chodí do fitka, ale že můžu dělat jakýkoliv sport, kde baví a k tomu si přidat to fitness a dodělat tam nějaké detaily další. Proč jsi začala to fitness a co vidíš jako výhodu na fitness, jako na fitku, řekněme, nebo kruháče, nebo cokoliv takového? Tak já jsem jakoby cvičila asi od 14 let, jak jsem dělala ten aerobik a tak jsem se chodila do fitka. A mě to vždycky bavilo, já mám takové sportovní tělo, já jsem prostě takový sportovní typ obecně a mně se líbí prostě krásné tělo, mně se líbí ta forma, mně se líbí to, že vlastně i tím cvičením, samozřejmě, že teď jsem třeba jednu dobu měla jakoby i období, kdy síla nebyla, z té boreliozy, prostě někdy ta psychika ani nedovolí vstát. Já jsem třeba chodila na 6 ráno cvičit jako jednu dobu a to jsem měla formu, jsem byla úplně pyšná na sebe. Ale mi se hrozně líbí, že tím cvičením si dokážeš krásně vytvarovat to tělo, protože my máme všichni danou geneticky postavu. Ale ono se s tím dá něco dělat. Ono se dá, třeba někdo má širší břicho nebo jakoby trup, jo? Že, no, nemá, jasně, že nemá kosti, krásně jakoby žena, jo, takhle. Ale ty, když si opticky zvětšíš ramena a záda, tak to by se opticky prostě zúží pás, jo, i pak zadeček, prostě s tím se dá pracovat, to je prostě jako když vytesáváš prostě sochu z kamene, jenom si s tím prostě umět hrát, to je to, umět si s tím hrát a mít ta motivace je tak externě, mít tu vizi v té hlavě a vědět, jak chci vypadat. A další věc, co ještě nedělám, nikdy jsem to nedělala. Já se nikdy neporovnávám s postavou někoho jiného. Perfektní. Nikdy. Perfektní. Já jsem měla, já vždycky mám nějakou formu svoji. Jo? Někdy to je lepší, někdy horší, jako každá jiná ženská. Jasně, prostě. Měla jsem i nejlepší formu a vím, že i na té nejlepší formě bych to ještě udělala jinak. A vždycky si říkám, já bych chtěla vypadat takhle, ale takhle. A prostě jenom se porovnávám a dívám se třeba na fotky sama sebe z dřívějška a chci to třeba nějak ještě jakoby vylepšit. Teď to třeba zase řeším své tělo jako z hlediska zdraví, fyzioterapie, protože z toho jumpingu jsem se trošku jakoby šla jakoby jiným směrem, než bych chtěla jít, protože jsem měla třeba víc jumpingu než cvičení, tak se to tělo prostě formovalo jinak a teď chci zase trošku víc zamákat jakoby na tom fitness, jako jo, trošku to vybudovat, raminka mi spadly, no super, jo. Že jo, záda. A ty dobře, že ukazuješ holkám, že jde, jako holka můžeš třeba vymákat ramena a tak dále, že to nevypadá nefemininně, nebo jak to říct. Ne, právě, že to vypadá krásně. Proporce, přesně, když ty proporce pěkné, že? Wow, to je úplně ženské. Super. Slyšíte to? Ne, to úplně zúží ten pas opticky, teď ty záda a mě hlavně odstávají lopatky, protože já prostě se jako hrbím. Protrakce. Takže já pořád se snažím jako na to myslet, jo, že na to je pár cviků celkem easy, já ti pak řeknu a to tam, když tak zařaď každý trénink a uvidíš, že a jestli mám doma míč a vždycky si říkám, dneska si budu protahovat jako prsní svaly, se vyvěsím, no nedělám to, že samozřejmě. Protahování není špatné, ale dokud neposílíš ty zadové svaly, které drží tohle, tak to, že budeš mít tohle povolení, že ti nepomůže. Ty záda, no ono to je spíš tady podle mě jako možná i jakoby zkrácené a tam to je povolené. No, to jo, ale když posílíš to povolené, tak to se samo uvolní. To je prostě práce těch antagonistů, kteří to musí zase... Chemie. Přesně tak, jo. No a to je přesně ono a na tom já chci prostě pracovat, ty lopatky schovat, krásně ty zádička do toho úzkého pasu. No jako mně se hrozně líbí, jak se to prostě tvaruje. Mně se strašně líbí bikini fitness. Já, to je prostě, je to krásné, ale já vím, co za tím stojí. A vzhledem k tomu, že chceme miminko, tak jo, chápu. Prostě
se mi to netýká. Ne, nechápu, chápu. Jo, to je jako... Ale líbí se mi mít jako krásnou postavu, jako makat na sobě, nejít do nějakých diet prostě, to je, to je pro mě, pokud chci vypadat celoročně krásně, dá se to udělat celoročně krásně, nemusí být nějaké striktní diety, ale nastavit si prostě ty věci tak, je hlavně příjem, výdej, že jo? Jo, a životní styl hlavně to musí být. Když se vem si řeknu ti dietu, tak už uvažuješ, co bude po dietě. Ano. To nemá být takhle, to má být, jestli si tak neumíš za 2 roky přesně, jak budeš fungovat, čemu ti to je. Ano. Chceš to udržet, no. Životní styl. Ano, přesně tak. Jakoby bikini fitness, to je prostě krása, je to ženské, je to nádherné. Jenom potom jsem viděla kolikrát, že holky měly problémy s měsíčkama, měly extrémní výkyvy z diety, jakoby z té formy do brutálního zalití a pak už třeba rozhodili si úplně metabolismus. Takže já neříkám, že je to špatné, ale myslím si, třeba se mýlím, jo? To je jenom v mojí hlavě, ale myslím si, že čím starší a rozumnější ženská bikini fitness dělá, tím to umí lépe podchytit, aby věděla, jak s tím pracovat a má na to nastavenou i tu hlavu. Že třeba mladá holka si řekne, a znám ten případ, a nebudu ani jmenovat vůbec, nechci. Znám případ, že si říká, tak a teď nestíhám už do formy to úplně stáhnout, tak a jedla jenom zeleninu a maso bez žádných sacharidů 2 měsíce a i se úplně celý metabolismus prostě rozvrátil a jako byla to škoda, velká škoda, protože pak to člověk buduje zpátky, ten metabolismus nastartovává a hrozně dlouhodobě a trvá to a s tím jsou potom taky podle mě spojené depky, protože člověk není tam, kde by chtěl být, jo. Takže ta strava je pro mě fakt jako nebezpečná, já se do těch diet jako nechci pouštět, taky mi kdysi psali, Kaj. Ale proč? Ty právě se strojíš podle mě dobře, už jenom jak vypadáš dlouhodobě. Jakoby... Děkuju. Já to myslím obecně, když se mě třeba holky zeptaly, jestli jim třeba napíšu jakoby jídelníček. Jo? A já holky, do toho se nechci pouštět. To je podle mě tenký led, protože na každého působí něco jinak. Já třeba nejsem vůbec sacharidový typ, já jsem zase na tuky víc. No jasně. Jo? Jasně. Zase, takže si to způsobíš svému. Na tuky. Takže... Jo jasně, a nechceš ty holce cpat to svoje, ale jak si najde to... No. Jo, nejasně, no. Jo, to jo. Přesně, takže... A hlavně mladým holkám se dobře hubne, že jo? Tam si nedá už na večeři něco a poslední jídlo a ráno už se je hubenoučka a tohle a po 30, co já na sobě sleduju, to je šichta. Jako už to není, nejde to tak lehce udržovat v té pohodě, jakoby jídelní, nebo jak to mám říct, jakože už si to tak nehlídám to jídlo. No a to je s tím hlavně, ne, tu 30. Já mám 33 nejlepší formu života půl roku v kuse. To není o věku. A mám klienty, co mají 40, 50, já mám přes 600 klientů a ty s nejlepšíma formama mají po 40. Já třeba cítím, že se třeba špatně, jako hůř regeneruju po nějaké zátěži. No to je možné, ale není to, že máš, víš to, vem si, jak sama jsi mi řekla, že jsi z brutálního nasazení jumpingu a ultimátních aktivit přešla do pohodičky relativně. To je pravda. Takže jsi méně trénovaná a ta míra už je pro tebe těžší. Když bys začala trénovat jak předtím, tak jasně všichni stárem, to neříkám, ta regenerace. To je pravda. Ale většinou si vem, že s tím věkem přestáváš něco dělat. Já jsem byla extrémní. Takže začneš jít makat, ne? To jsem dělala i crossfit trošku. Fakt, dobře ty, tak je super. Ne, ale že si myslím, že to právě děláš správně, víš, jako takhle. Že prostě každý, ať si najde průsečík toho, co ti funguje, tak jsi spokojená svojí postavou, vypadáš dobře, jsi zdravá, proč bys to měla nabourávat přesně nějakou dietou? Ale jestli je nějaká holka, co má nadváhu a potřebuje to vyřešit, tak zase ať si najde systém nebo způsob, který bude hrát pro ní, a ne pro toho trenéra. Že takové to, já mám keto, tak všichni moji klienti musí jet keto. Nebo víš, jako to mi přijde. Proč? Když si můžou vybrat relativně. Jo, a u těch bikin ještě si můžu říct, já s tím mám nějaké zkušenosti jako coach s těma bikinama a tam ty měsíčky ještě, to se jim vrátí. Jako jo, to budíš. A neříkám, že to je v poho, jenom vysvětluji, jako, že dobře, to se ještě vrátí. Ale co se často mi přijde problém, aby vrátilo, je ta mentalita. Vem si, že ta holka zažije nejlepší formu svého života, která není rozhodně udržitelná. A ona tam chce být vždycky. A teďka skončily závody a už to není. Za 2 týdny mám závody, proto se držím. Ale teďka najednou není žádný další cíl konkrétní, nebo je strašně daleko. A teďka oni mají obrovský hlad, chutě, únavu a tak dále a začnou se spát nekontrolovaně, nemají tu zaklopku. A ty se to rozkýví. A to jsou ty poruchy příjmu potravy. Že za prvé přiberou, jak říkala, velmi snadno. Ano. Za druhé ještě se sami sobě v uvozovkách hnusí, když nemají důvod, myšleno jako, že sami sobě subjektivně, protože já jsem tlustá, i když má o 5 kg víc, než měla v závodní formě a vypadá, než 95% holek štíhlejí pořád. A z toho má depku? Jo. Takže se přežere takhle,
Pak další den samozřejmě nejí, protože si asi nezasloužím jídlo, já jsem tlustá, nedám čas. Takže tak jsem nedala kvalitní živiny, zase jenom ten cukr, tuk a ty hnusy prostě. Ano. Hnusy, však to myslím, že to jako blbě. Mm-hmm. Pak zase nejí, zase tomu tělu nedá ty živiny, o kterých jsem se bavil, jsou důležité. Pak to nedá, protože nejedla 2 dny, tak se zase přejí. A to je zásadní problém. Mm-hmm. Že ty holky mají podle mě velký problém se srovnat s tím, jak vypadají, a že nebudou vypadat tak jako těch závodech pořád. Mm-hmm. A to vidím jako největší nebezpečí. Poruchy příjmu potravy a právě ty bikiny, u kterých si lidi, když se koukají na jejich fotky a úplně žerou a tak dále, chtějí být jako oni, tak věřte mi, že byste nechtěli být holky jako oni. Protože já pár takových jsem koučoval nebo koučuju a ty holky, jim to nezávidím, oni nemají lehkou situaci v hlavě. Mm-hmm. Takže... Proto si možná myslím, že třeba se jako mýlím, třeba no, to mám jako špatně nastavené jako v hlavě, ale že si myslím, že, nebo já vždycky podle sebe soudím tebe. Mm. Já si vždycky vzpomenu, když já jsem měla 20 roků. Mm. 20 let. taky jsem byla střelená, jako jo, že třeba jsem si řekla, no já bych chtěla být ještě hubenější a ještě hubenější a prostě a nejedla jsem. A protože ta hlava, jako neměla jsem prostě dost rozumu na to, aby, kdybych v té době dělala bikiny, no tak si myslím, že kdo ví, jak by to dopadlo. Dobře, měla jsem vždycky hodně pohybu, určitě to jakoby přispělo tomu, že jsem měla dobrou jakoby formu, dobře, ale myslím si, že třeba, tak jak jsem ti vzpomněla tu Silvu, tak... Silvu Mocovou. Ano. Jo, zdravíme Silvi. Zdravíme, jsem jako obdivovala. To je skvělý vzor. Ano, protože to je přesně ono, že Silvi, si žiješ svůj sen, protože... Máš ty děti za sebou, máš svůj klid a teď prostě máš rozum v hlavě a víš přesně, jak to všechno uchopit. Uvědomuješ si následky, uvědomuješ si průběh, uvědomuješ si i případné zklamání z nevýhry anebo potěšení z výhry, protože u těch bikin můžeš mít životní formu, ale v porotě prostě sedí někdo, kdo tě tam stejně nedá a prostě ty víš, že jsi nejlepší. Třeba i od spousty lidí prostě vidíš to, všichni mají oči, ale stejně ti to nedají. A ty jedeš domů prostě s tou rádoby prohrou, ale víš, co jsi do toho prostě obětoval. Tam je strašně důležité si nastavit, a to já nejsem žádný odborník, jenom si myslím podle svého názoru, že tě to musí extrémně bavit. Musíš mít na to nastavenou tu mysl, musíš vědět plusy, minusy, tu oběť, to odříkání a že to prostě neděláš jenom prostě z toho ega taky, jako, i když tam to je z toho ega. No jako jasně, ale ne v blbém třeba ve spoustě případech, že chceš být nejlepší verzi sebe sama, anebo chceš ukazovat zadek a podle toho, jak se na to díváš. Tak... Ano, zase úhel pohledu, protože jako tam je to právě to umění vybudovat ten tvar. Ten socha, přesně to řekla, jako to je dokonalé. Socha prostě. To je jako krásné, mě to strašně, vždycky se mi to líbilo. To a hlavně mi se líbí jako to ženství, jako jo, že ta, já taky doma sedím prostě za tím strojem drdol, jo, kafe, tepláky, šiju, připadám si jako otřesně, pak se jako vymodím prostě ven, připadám si jako hezká nebo na nějaké focení a to je prostě ta žena na těch podpacích, prostě ukazuje tu nádheru, jako žena prostě se prochází, nádherná, krásná prostě. Hlavně se mi líbí, co jak jsi řekla, že je fajn mít tu postavu, cítit se dobře a tak. Hlavně, co to reprezentuje, je důležité. Protože to reprezentuje, že ten člověk má nějakou disciplínu a je schopen projít velmi těžkými obdobími, udržet se a budovat něco v uvozovkách na sobě. A to je pak přenosné do života, do sportu, no, jako to je i sport, ale víš, jak to myslím, do všeho. Ať už bereme vztahy nebo třeba biznis. A pokud tohle to se naučíš a máš tohle v hlavě, tak si podle mě jako hodnotný nebo efektivní člověk. No. To je to nejvíc na té formě. A převádí se to i na cvičení, protože... Jasné. já mám ráda hrozně jako trénovat s trenérem, protože já jsem na sebe strašně hodná, ale... Já řeknu, já si dám 12. Ty s Daliborem cvičíš, že? No, teď máme pauzu, jako, teď necvičíme, ale já si řeknu, dám 12 opakování. A už je 9 a říkám si, a dám si 10. Přece si nebudu jako dřít, ne? tak to by ti neprošlo, no. Ty víš, že se s něj určitě... Ale... Jak kdy, jako někdy, je to fakt strašně o té motivaci, ale jako někdy cvičím a to už fakt moc bolí, už toho necháme, jako víš, že už si řeknu, ne, jako samozřejmě, někdy, pro mě největší motivace je hudba, jak když mám motivaci, já dokážu zvednout tak moc, já prostě se do toho úplně opřu jak bík, jako, a někdy, když není nálada, prostě to jsou ty běžné denní situace, tak dneska to nejde, dneska dám jenom 10.
Jo, ale proto mám ráda trenéra. Každý ale mák nelíp, když má trenéra nebo někoho za sebou. Jako to není nic. Já potřebuju tu ostrou ruku prostě. Víš, mě hrozně baví, když si mi třeba Dalík dával i takové ty tréninky, že mi dal prostě gumu za břicho, on mě držel a já jsem musela sprintovat. Jako, dobře, on má super tréninky. No. Takové ty prostě výbušnost na sílu, ale i na stabilitu. Víš, a já mám prostě... Dalíka mám ráda. No. Jo, jo. Co budu říkat? Ne super trenér, jo. On je úplně skvělý. Však vlastně víc, co dělá. Cvičí, no. Ten víc, co dělá. No. To je pravda. Jo, a ještě Silvu teda bych rád pochválil, když už jsme jí zmínili, protože teď právě jdem po těch závodech, režim, právě aby to, co jsme se bavili, aby se neprojevilo, tyhle ty sklony těch holek, to ne, že by ona měla jako sama, ale všeobecně. A mám perfektní přístup, jako fakt se jí to daří, vypadá, že je happy. A přesně našla ten střed, jak jsme se bavili. A jde vidět, že ho dokáže držet v pohodě a přijde mi úplně happy. I z toho, co popisuje, tady nejde o to lidi, jaké má, jestliže má pořád břišáky a zároveň víc. Tady jde o to, když ona vám řekne, že má zase sociální život, že chodí s kámoškama ven, že nesedí doma a ne krabičku, jestli jenom jídlo. Že našla to spojení toho života, že udělala z toho životní styl prostě. Jo. A že má prostě i ten sociální zápřah lepší, to je jako super, skvěle. OK. Napadá ještě něco, co jsem zapomněl zmínit? Já jsem vyčerpala všechno. Já vždycky, jak vypnu kameru, víš, tak pak vždycky říkám, že to jsem měl říct, tak radši se vždycky zeptám. OK? Tak já myslím, že všecko, okay. Že jsem nic neřekla. Tak děkujeme za pozornost. Kdybyste měli nějaké otázky ještě na Karol, tak je pošlete. Možná v budoucnu natočíme něco dalšího. A díky moc, že jsi přišla, tyjo. Já pak taky. Si to vážím. Čau. A nakonec dávám vždycky 3, 2, 1 a pak řekneme o Be Effective. Dobře. To je můj slogan. Můžeme? Dobře. Tak 3, 2, 1. Be Effective. Yes.